Dobrý den. Ahoj. Ahoj, Ahoj. Tak jsme tady s novým Geocachtem a když jsme nám říkali, že jsme na začátku minulýho měla soustu zbytečných keců, tak jsme si říkali, že dneska jsem tohle hojil trošku seriózněji a mohli jsme jít trošku vážnější úvod. Co myslíte, kluci? Já jsem rád, jak tomu konečně došlo. Jo? Že se z toho stane seriózní. Já to nedokážu, sorry. Takže tady je třeba Oskar. Oskar. Ahoj, Oskar. Ahoj, to je... Ahoj, to je docela složitý, že? Ahoj. Ahoj. Tak. Podívám se tady na živý chat, nikdo tam není radě živý. Každopádně je tady s náma i Drag Eutanasius, který si... Jo, ale tu... on s náma hraje. No, on si tu... Já jsem to zkoušel napsat od play, ale on se nechtěl nechat. Takže měli se raději čtvrtej, ale bohužel nechtěl otevřít šklanu, když to viděl. Je to rozumný člověk. Rcha. Fuj, ty vole, kdo to vymyslel tohle? No, já teda jsem to viděl použitý prakticky jenom jednou a to bylo v japonském koronu. A bylo to na v tomto otvoru? Jo, jo, to jo. Tak. No tak tě můžeme začít asi, že jo? Přišla nám nová hra, já jsem váhal nějakou dobu, jestli opravdu mám sílu, víš, energii na to se do toho pustit. My jsme o tom věděli docela dlouho od toho rozhovoru, co jsem dělal Blackfire, že to má vít, je to fakt teda úchylárna. Jmenuje se to Mouth Guard Challenge, bláznivá výzva, vydal to Blackfire a v podstatě to obsahuje tyhle ty čtyři náustky. Myslím si, že to nebude zařazený do naší půjčovní sbírky. A pak je tam balíček karet, kde jsou vlastně různý challenge, různý úkoly, který člověk musí řešit, takže no, tak se něco zkusíme, jako aby... Krása. Já jsem dneska nepřišel hrát, já jsem přišel seriózně řešit. Máte tu Nutellu, jo? Já mám pivo. Já jenom tady třeba přečtu. Pivo. Dva hráči musí co nejrychleji sníst plnou lžíci Nutelly. A tak to nemůže. To dělat asi nebudem. No, to jsou různě barevný, ne? No, oni jsou, my spíš budeme dělat ty, co, něco říct, že jo? Aha. Zjistil jsem, že ideálně, když je na mr. To je docela... A možná vůbec celou dobu nenahráváme. Ne? Že, já nevím, člověče. Hele, přišlo mi, že Jubcast je online. Já nevím. Ale z chatu nikdo není asi. V chatu asi nikdo není. No. Nikdo se na nás nedívá. Takže... Smutný to je, takové asi tečou šliny. Tak, ale jo, hele, jsem to žije, takže snad je to v pohodě. Ještě se kouknu na náš hlavní Hanel. Jo, Dana. Jsem online. Všechno. Tak, a hele, já to strašně single hrajdla. Jo, a to jenom dalštákový hrajdla, přičem stejšel asi 4 lety. Prosím tě, co jsi řekl? Hravidla. Hravidla, jednoduchý, když tak to tlumačte. Jo. Tak, takže, hele, Líza, žlutý okraj, hráč musí sklnit zadaný úkol sám a všichni ostatní si zachýší odchoj. Za co? Zachýší, když tak to všichni. Pokud červený okraj je to výzva, vyzvěte jednoho nebo všechny hráče pro zájem úkolu, vloží si náustky, hráč, který výzvu vyhraje, získá počet bodů na kartě. Takže červený je 1v1, nebo prostě hráč si vybírá. Ne, já jsem jenom ten žlutý. Pokud má karta žlutý okraj, hráč musí splnit zadaný úkol sám. Všichni ostatní hráči si zapíší odpovědi. Zapsal někdo správnou odpověď, pak získá body hráč plnící úkol a všichni hráči správnou odpovědi. Tak. Začínáš, ale musíš roznat, co si hack. Aha. Tak říkej. Anda, Lačíra, Hiranil. Hackni. Co jsi říkal? Ne, ještě ho hacka. Můžeš to zopakovat? Nejíže. Panda. Aha. Počurala. Aha. Něco.
Iráni. Iráni. Nevím. Takže žádný hod. Tak já tady zkusím taky něco. Tady. Já už si to asi ale jo, žijem. Špagety. Špagety. Vaří. To jo, žijem. Tvoje máma vaří špagety. Perfektní. Perfektní špagety. Tak to bylo jedno. Takže takhle. Hele, myslím si, že na Silvestra. Já to chci má, taky. To má svoji hodnotu. Tak si tady můžeš jinou si kartu. Jsou tady to ještě jiný challenge. Jestli tam něco najdeš. Tak žlutej, dobře, tak říkej žlutej. Jeníček a Mařenka a Haly Herničky. Jo, to je easy. Jeníček a Mařenka, papa. To nepotřebuješ papali rozumět, to je z kontextu, že jo. Jeníček a Mařenka házeli do studny zelí. Dej si tam nějaký R. Ani není. Ani není. Zelená pastelka. Zelená a zlomená pastelka. Zelená Tady tam nic není. Dobrý. Takže místo teda místo zbytečných keců, jak nám psal Kuty, tak jsme vyplnili prvních 7 minut Jupcastu hodnotným. No ale ohřevíte všechno. No jako hrou, že jo, vlastně rovnou jsme se pustili do hry, takže takhle to vypadá, když se rovnou hned od začátku pustíme. Jinak je k tomu dodávaný plný kýbl dezinfekce. Jo, savem, doporučujeme vymáhat savem a nebo plachovat, protože pak vás ho vyčistí. Jenom co mě zaujalo, je to 16+, pravděpodobně, že ostatním menším by to roztrhlo hubu, že? Pak bude junior verze, jo. Jsou, náusky jsou očíslovaný, takže když to hrajete v permanentní skupině, můžete to, můžete... Můžeme mít náusky. Pak to musíme umýt, ty. Dobrý, takže to je Mouse Guard Challenge. Mm-hmm. Tak. No a my jsme si řekli, že jsme dlouho neměli nějaké všeobjímající téma. Pokud si to dobře pamatuju, tak jsme ho neměli nikdy. Takže... Dobře. Je to tak? Mohlo by to tak být. Si pamatuješ nějaký předchozí díl? Bylo téma třeba jako SN, že jo? Bylo téma... Ale já, to není ale téma, že jo? To je takový jako... To je vše, to je lokace. OK. A zároveň... Všude dělají, že jo, takový ty unboxingy, tak já jsem si říkal, že my prostě uděláme unboxing opravdu ve velký. Poštovní. Přesně v tomhle tom. Problém je, že já jsem to fakt neotvíral, takže já si jenom myslím, co tam je, ale můžu si... Krabici je 50 kusů. 50 kusů. Tak to se máme výborně, na co těšit. Tak to se máme na co těšit, takže já tady nastartuju náš turboventilátor, který není turboventilátor. A... Rámeček. Jdeme na to, kdo si to chce od... Rámeček je vypnutý. Jasně, no, nevidíš. Jsi fakt dobrý, já tam nevidím, já nesluju ten tady. Rámek. Dobrý. Tam bez rámečkové. Tak já do toho říznu. Řízni do toho. Tak dobrý. Tak. Takže co tam je? Od koho to je? Tak každopádně vypadá, ano. Já nevím, to je myslím z Německa. Blackfire. Blackfire? Německý Blackfire? Proč je tady napsaný a proč německý Blackfire používá izolepy L? Možná jim je kradou. Ty, asi, to je na žalobu, čověče. Hej! To je nějaký překvapení. To dělá i v tom, to dělá ten Dice Tower. My teď budeme jako Dice Tower, už jsme jako Dice Tower. Už jsme skoro jako Dice Tower. Už jsme skoro Dice Tower. Jako... Já jsem ten výčkej. To je pravda. Jsem kdykoliv jiný. Ale to si nemusel zdůrazňovat. Jako. Ale... To všichni ví. Ano. Asi úplně stejně populární, jak jsme zjistili. Jo, jo. Ha! Big Kurisuru. Takže jo, 50 kusů je. Spousta vzduchu. Tak. Ale krásně. Tohle to je jedna z nejlepších her letošního roku, konečně je v češtině. Ona už je v češtině nějakou dobu. Co jsi říkal? To jsem říkal já. Co jsi říkal? Ty drak nám tady na ní pouští ocas. Pustina, která... Dva týdny? Tak to? No ani ne. Minulý týden v Brně to přece křtili. No. Jo. Jak to otevřeji? Lexi se. No, Lexem se, no.
Já jsem si to zakarbloval, teď si to nemám. No právě, já jsem ti chtěl říct, teď si to otevřit. Teď si to pokřtíš. Tak, my jsme o ní mluvili už tolik, že jako jsem řešil, jakým způsobem se pustíme do pustiny, protože nezmínit se tady ten, to by bylo ostudné. No, by takže já se o ní můžu zmínit několika způsoby. Třeba tím, že jsem si ji opět v sobotu zahrál, opět jsem ji vyhrál. Škoda, že nemám takovou tu úžasnou aplikaci statistickou. Tak, co má mikrojele. Ale tak ty se můžeš k ním nahrát. Ale třeba teď jsem si ji nahrál. Toto podle mě je hra, ve které mám jedno z těch nejlepších skore. Teď to tam není vidět. Počkej, já to řeknu na nás. A to je jedna věc. Pak druhá věc je, že tu můžeme ukázat obsah. Že jo, české verze, podiskutovat o obsahu. A třetí věc, že jsme si připravili postapokalyptické téma Mad Max a tak podobně. My známe jenom Mad Maxe a to ještě já ho nevím. Téma tak je vyčerpáno. Samostatné otvírání jsme nedělali, protože to jsme dělali u Outlivu vlastně z té Kickstarterové edice, co měl Microland, tak mi přišlo trošku jaký trapný dělat teďko jakoby samostatné otvírání. To by bylo tak. Bylo by to trapné. Hele, já jsem si tady udělal přepínání karmen, jako čito. Dobrý, je to fakt hustý, no. To si přepínal. Lidi se stejně poslouchají, takže to nevidíte jedno. No, Pet mi dneska říkal, že on vždycky jako to začne poslouchat. A pak a po 10 minutách zjišťuje, ne, a po 10 minutách zjišťuje, že na to kouká. No, protože naše obličeje jsou zpravidla neodolatelné. A dneska jsem to já. Neodolatelné. Neodolatelné, to je testý doty, viď? Takže jedna z překvapivých věcí, která na té hře je, v české edici, je, že jsou tam český pravidla. Jsou tam normálně český pravidla, podle kterých si to můžete naučit a přečíst. A jedna z věcí je na nich zajímavá, že tam jsou ty samé věci jako v těch anglických. Což je docela slovama. Je to hodně podobný a díky tomu i ty otázky, co jsme měli u těch anglických, tak jsou nezodpovězený i zde. Každopádně jsem zjistil, pánové, o víkendu, že my jsme celou dobu pustinu hráli špatně. Ale to mě nepřekvapuje ani trošku. Je to neuvěřitelný, ale je to tak. Řeknu potom kvůli čemu. Tak, tady není nic počištěnýho, tadyhle jsou desky hráčů. Obyčejné. Samozřejmě jsou obyčejné, tenké a nemají ty výseky. Ale musím říct, teda při té hře, ta hra je tak dobrá a tak tě pohltí, že mě to moc nevadilo. Jako je fakt, že když to zažiješ, je to hezký, ale myslím si, že s tím není takový problém, tak jako třeba ve zmiňovaném Marzu. Tam to je strašný problém. Budovy. Co se dělá s budovama? S budovama se dělá to, že je na začátku hry musíte vymačkat. Nejsou to místnosti. Jsou to vlastně místnost, je taková budova s budovama v téhle hře neděláte vůbec nic, protože vlastně ta hra žádný neobsahuje. A tak tomu něco říkejte, já nevím. Jsi úroveň radioaktivity ve svém krytu o jedno. Je to prostě česky. Hele, co je na tom jako fajn, je, že zůstala zachovaná kvalita těch komponent. Jsem si uvědomil, že jako ta hra není dobrá jenom těma výsekama, co má z toho Kickstarteru, ale hlavně všechny ty materiály jsou nadprůměrně jako kvalitní, ten karton, že je pěkně tlustej. Hlavně třeba Tadeáš, jo, který dělal Outy, který to s náma hrál, tak on byl vyřízený tadyhle z těch žetonků. Když je viděl, tak říkal, tyjo, to je malý, jenže oni jsou tak tlustý, že se s nima dobře hraje. Jo, že se v pohodě jakoby berou a musím říct, že vlastně je to docela fajn, protože na tom stole to nezabírá moc místa a zároveň se s tím dobře hraje. Nejhorší je, když je to placatý a to. No, takže se dělá tu rázkou desku, která vlastně zase, no. Jako kdyby tam byly větší žetony, tak se v tom už fakt nevěří. Já jsem bral normálně teďko v jednom kole 11 masa. To bylo prostě monstrózní. Posledním kole. Veškerý přeživší i nepřeživší. Posledním kole. No ne, ale jsem nakoupil přeživší. Tak. Našli jsme tam jeden error, že něco nebylo přeloženýho, ale člověče zapomněl jsem, kde to je. Někde. Ale byla tam někdo říkal, že tam je nějaký problém s nějakým lepením té desky, máme vlastně, já jsem viděl dvě ty hry otevřený,
A nic, jako tady je vidět, že to je trošku hůř, ale jako by při hře mě to nějak neiritovalo, takže... Takže, nevím, takže tak. Nevím co. Slyšel jsem něco, ale to je s tím přehybem tady, ne? Myslím, přesně tak. Co k pustině říct? Moje nejhranější hra letošního roku, 100% si myslím. Asi není moc věcí, co jsem hrál víc. Překlad, hele, takhle, byla tam jedna věc, která tam nebyla přeložená, ale byla to nějaká drobnost, jako nevím, někde asi na hráčské desce a tak dál. Povídej, zkusím. Pro mě asi největší překvapení spíš, protože jsem o té hře vlastně nevěděl. A když to Marek přitáhl, tak to nás prostě chytlo všechny. Asi neznám někoho, kdo by to nechytlo tady. Jo. Takže pro mě určitě překvapení a já nevím, jestli nejlepší. Já tak nevím vlastně, od kdy mnoho krávy už máme delší dobu, takže asi jo, letos ty už jsou z Loňska. Takže letos asi jo, rozhodně. Já teda za sebe musím říct, že to mám vzít trochu jako seriózní, tak někde jsem čet, jako že to je klasický euro a zase mě to jako tak přivedlo na to, že jako jo, je to eurovka, prostě nějaká počítací, ale ono při tom, tohle to je prostě věc, která vlastně, jsem si říkal, že asi není u těch her moc relevantní, to můžeš říct, pokud máš třeba odehráno hodně her, ale pro ty lidi to jako není úplně podle mě jako relevantní informace. Čili je to eurovka, počítací a tak dál, se silnou atmosférou, mi to potvrdilo o tom víkendu, kdy jsme to hráli, tak ta atmoška tam prostě je, funguje to, dokonce jsme si tam jako, jak už to mám nahraný hodně, tak jsme si dělali fakt jako srandu, jakože někam někoho vyslal a jenom jako funny, ne, že bychom to hráli, ale prostě říkali, teď to tam poslal, prostě on to sebral blbě, že jo, protože tam někdo, já jsem tam neměl chodit, nebo prostě sebral jsem prázdný dvě ledničky, že jo, neudělal nic, nesehnal jídlo. A jako, jo, vrátí se do krytu, že jo, mu vynadá prostě, že nesehnal jídlo. No ale to je přesně to, a co, super, co podle mě z toho eurovku neděláte. To, že ten příběh je tam tak silný, já mám opravdu úžasný pocit, když tu hraju jako příběhově, právě příběhově. Jo, takže já jsem vlastně do teďka nikdy moc neřešil, že to je euro, že se nám někde něco počítá. Jo, tak samozřejmě mechanika, jo, koukám, co chci kde sebrat, ale furt mám pocit, že opravdu jsem v nějaký, jako, že vysílám ty lidi do toho města a kamkoliv získávat ty suroviny. Plus jsou tam super, že jo, to asi možná teď ukazuje, ty ukazuješ ty přeživší. Jo, kozlu ta karty, no. To je, mě se hlavně ty úkoly, že jo, že tam jsou, jo, který to silně ovlivňujou, to zase v eurovkách nebývá tak typický. Jo. Takže pro mě tohle je rozhodně ne typický euro, přestože to má mechaniky euroher. Tady zdravíme všechny, kteří se na nás dívají, třeba moji ženu. Ahoj, nazdar. Doufám, že neviděla tu první minutu. A tady někdo píše, že asi jsme nebyli jediný, který měli vohnutou jako roh na desce události. Je to. Zamrzí. Souhlasím. No, prostě ono i vizuálně celkově ta hra je fakt krásná a přitom je pěkně udělaná, všechno je to přehledný, dobře se to hraje, docela se to i dobře vysvětluje. Je to ten případ hry, který když se vrátím po docela třeba delší době, po dvou měsících, tak nemám pocit, že jsem všechno zapomněl, prostě můžu to okamžitě začít hrát. Asi jediná výtka, kterou mám, a to se stalo třeba u Zombicide tady taky, a trochu mě to štve, že v pravidlech je vlastně seznam třeba vybavení, který má jména, a prostě to není to seřazený podle abecedy. Já jako chápu, proč to tak není, protože pro tu sazbu je to strašný voprus to přesázet, ale to hledání je fakt pakárna. A to bych řekl, že ten Zombicide na tom ještě bylo něco hůř, protože tam nejsou ty obrázky, že jo. Tam to hledáš v těch textech jenom podle těch tučných.
A to je jedno, já nechci soudit, co je na tom hůř, co je líp, prostě je to blbý, jako jakmile jsou takovýhle seznamy, kde je prostě 20, 25 věcí, tak by se seřazený podle jako abecedy být měly. A třeba, kdybych se mohl přimlouvat, tak kdyby tohleto šlo jako stáhnout na vytištění, prostě seřazený podle abecedy od Alby, tak si myslím, že by to bylo fajn. Protože třeba zrovna to vybavení je takový, že člověk jako tuší, co to dělá po těch x hrách, ale jsou tam třeba někdy drobný niance, to vybavení ještě jak štáč, ale ty budovy. Jako. A jinak, co, abyste věděli, co jsme hráli celou dobu blbě. Jo. Hrál jsi to? Hrál jsem, ale nějak se mě jako vůbec nechytil. Jo, on je ten, který je ta výjimka. Myslím, ta výjimka, on je to potvrzuje pravidlo, ale jsi asi jediný teda. No. Tadyhle je taky pressure, to znamená, když jdeš nahoru, tak děláš nátlak na ty pod sebou. Fakt, jo. Fakt. Mm-hmm. Čímž děkujeme Mírovi, našemu věrnému fanouškovi, který za náma už dvakrát přijel si zahrát, ten mě na to upozornil, že to asi hrajem blbě. No. Je tam pár věcí v pravidlech, které jsem musel i teďko hledat, jakože jsou tam nejasnosti. To je výtka jako k těm pravidlům obecně jako i té původní hry. Myslím si, že tam jsou věci, na které narazíte hodně rychle a nejsou prostě v těch pravidlech jako dořešený. Musíte se opravdu podívat na odpověď. A dokonce jako ta odpověď z nich neplyne. Že prostě musíte si to jakoby potvrdit, nebo že to tam musí na tom fóru, to musel rozhodnout ten autor. Byl to nějaký timing u něčeho, nebo to. Tohle to taky, jako jsem si byl trochu nejistý, jako podle pravidel. Ono totiž tam ta místnost je udál, jakoby, že to je jedna lokace, rozdělená na víc míst, jo. Teďka tam, z toho je jako největší problém pravidlovi. Jo. S tím přístavem. S tím přístavem. Ale jinak prostě hra úžasná, pokud chcete pěknou eurovku letos, tak tohle je věc, o které byste uvažovat určitě měli. Já jim měl dostat k Vánocům a nedostane, já jsem smutný. Nedostane? Zlobil jsem. Tak to, dostaneš no, něco jiného. To nebyl. No tož. Dostaneš čerta do postele. Jinak s náustkem. Myslím si, že to, co jsi říkal o tom, že tam bylo blbě přeložené, nebo tak, že bylo fajtu v tom rozšíření. Tam byla jedna věc, která nebyla přeložená. Máš jo, pravdu, jo. Promiň. Jo, tak se omlouvám. Takže to je v sajtu v rozšíření a tam bylo tam něco. Jedna a taká blbost, jo, dole blbost. Něco jako... No, byl zůstala tam v angličtině. No, na té desce toho hráče. Asi takhle k pustině je dobrý, ne? Asi nějakou určitě, nemám potřebu jako, já myslím, že to je bomba. Že to by jako... To, že to vydali. Že se moc povedlo. Jako. Dobrá trefa. Ale asi to nemusíme moc řešit. Ono to se tam nevejde, víš. Aha. Právě proto jsem chtěl, abys tam dal nejdřív ty desky a že to hodíme na to. Dobrý, tak to můžeš to. Change no. Mě teda zamrzely ty prvosti, když už je znám, že jo? Ale jako tady v týhle pak jsem zjistil opravdu, že u té hry mě to pak už vůbec nevadilo a ono totiž tam nedělá žádný brutální manipulace, jasně. Aby ti toho štvalo jako při tom hejbání, nic se ti nepohne prostě a těch surovin nemýváš nikdy až tak moc a i když se promíchají, tak to nevadí. Stejně to je. Přesně tak, prostě. Když se tě stane v Marzu, tak jste skončili 3hodinovou hru. A ty to hraješ dlouho, tak. Normálně já to hraju hodinu a půl. Já jsem slyšel. Hele, já bych nerad jako udělal to, že bychom skákali od jedné hry ke druhé, tak jsem si říkal, že bychom mohli... Co vy a post a po. Já jsem fanoušek, ale takovej, já to mám hrozně rád, ale že bych, hele, třeba asi jsem nic nečet, kromě, myslím, že si vzpomínal Trifidy, pokud je teda bereme, co jsou. Ty jsem nedávno slyšel, takže ty. Den Trifidů je fakt podle mě skvělá knížka a docela mě překvapuje, že to téma nebylo, aspoň já nevím, jako... Bylo zfilmovaný. Ne, ve hra. Taky bylo, myslím, že byla nějaká adventurka, ale už je opravdu prehistorická. Adventurky jsou už ve hrách, no, deskových hrách. Aha. Já se pohybuju ve hrách jako ve hrách. A to je takový zvláštní, ne, postapo Den Trifidů, protože to je... Je to zvláštní, je botanický. Průběh toho vzniku, toho postapo, ne? Jo, vůbec jako i to, co se tam přihodí, je velice zvláštní. To je takový nevšední způsob. Já jsem zrovna dneska uvažoval, který třeba z filmu, když už jsme o tom mluvili,
který jako ten mám rád, nebo mluvili, když jsme tak nějak naťukli, že budeme si možná povídat o post-apo. A zjistil jsem, že můj nejoblíbenější film je Cesta. Myslím, že se to jmenuje Cesta. Jmenuje se, ale myslím, že v originále se to jmenuje úplně jinak. Ne, myslím, že ne, taky. Jo, jo, taky. Nebo v češtině se ta knížka jmenuje Cesta, no. Já to čet. No a to teda, to je přesně to, který, co mám na to rád. Tu atmosféru, a když už post-apo, tak jako ta depka, to jako... Jo, jako... Je to přísný? Jako fakt hodně realistický, depresivní post-apo. Starý britský film. Threats. Jo. Tak ty jo. To je jako fakt hodně. To, tak to neznám možná. Pokud jste neviděli Threads, tak neviděli. To teda velký to prostě, zážitek. No. Že ono je to z toho období studené války. To je jako dokument. To je dokumentární formou natočený vlastně, že opravdu ne vypukla třetí světová válka, ale prostě, že jo, Západ s Východem na sebe hodili ty atomovky. Dopadlo to na Británii. Tam je to Birmingham, myslím, že to je Birmingham. Tak a prostě teď tam je jako dokumentární, co se děje, jako fakt dokumentární formou točený, jak je všechno zničený. Jak prostě lidi přežívají úplně uboze, jak jsou zmutovaní, prostě jak vůbec nemají nic. Fakt nechci. Hlavní hrdinka je těhotná, že jo, Britka, mladá prostě. A ono to je založený, jmenuje se to Český vlákna, a ono je to založený vlastně na jakoby těch scénářích, který dělali analytici, jakoby, co se stane, když někam jako dopadne v moderním světě. No, tak jako když už post-apo, tak mám rád tohle, přestože to je jako přísný. Ale jako radši než třeba Mad Maxe, nebo takovýhle. Až fantazie. To je jako zábavovka. No, to mám taky rád prostě. Jo, jako, hele, to nemám s tím problém. Jako no. Nové čtyřka, nebo jako že jo, prostě ten, co teď byl poslední, to bylo super. No, tak jako to naprosto šílený teda. To jo. To není asi. To by mohlo být ono. Tohle to asi jo, no. No prostě, jmenuje se to Threads. To je, to jo, to moc lidí nezná, to je hodně hodnotná věc. No já právě mám jako s post-upem problém, protože já vlastně jediný post-upo, který mám rád, tak je Falloutovský post-upo. A ani Mad Maxe nemám rád, to je mi fakt nesympatický, jako nevím proč. A takový ten, ty gengy a tak, jako, přitom v tom Falloutu to je, že jo? Jenže tam to, on nevychází z toho gengu a není to jenom o těch gengách, že jo, ale tam... On ten Mad Max je zvláštní v tom, že ona tam, ta civilizace ještě je vlastně zachovaná, že jo? Do jistý míry, on je policajt, že jo? A vlastně v té jedničce, tak on jde do toho bazaru za tím známým a tam to v podstatě vypadá to furt jako normálně relativně. No. No a pak je ještě vlastně, jsem se chtěl zeptat, my se vrhneme samozřejmě na hry, že jo, ale pak vlastně ještě bych řekl, že jako třetí to jsou zombíci. Mm-hmm. Co vy a zombíci? No já jsem ulít na první sérii, že jo, Walking Dead. A při druhé sérii už jsem zjistil, že už to se furt bude opakovat, takže už, já nevím, jak to teď vypadá. A oni tam furt chodí ty zombíci. Chodí, no, ona to, ale no, jasně, ona je o těch živých, myslím. Ona to je o těch živých a nebylo to úplně špatné. Nevím, jak to je teď, to vůbec nechci to ani kritizovat, jenom jsem prostě přestal koukat. Ne, ale já myslím, že jako takových zombí filmů a zombí věcí jako už nějak opustilo, ale vím, že já nevím. Tak on byl v 80. zhruba, že? Jasně, ale pak nějak, fakt mi přišlo nějaký takový jako znovu boom, nebo já nevím, jestli to bylo nějakých 27, 28. Prostě, že byly ročně x jako Ačkových zombie filmů. To byl jeden Z, nebo co, s Pitem, takový no, byly strašně rychlí zombíci. Jo, to už bylo předtím, že jo, ale typu i, co si jako jsem strašně měl rád, komedii, nebo hororovou zombie komedii, tyjo, jak se to jmenovalo, tak i ty zombíci v Luna Parku. Ty to fakt nevím, No, zombie apokalypsa, prostě teď tam zase skupinka lidí cestuje, že jo, a prostě dojdou nějakého Luna Parku, protože se chtějí zachránit ty zombíci, jo, prostě... Na klobuči. Jo. Jasně. Jak se to jmenovalo? No, to je jedno, prostě. Ale i jako seriózní film, že jo, 28 dní poté. Jo, a prostě... Nebo ten, skupinu... jak tam hrál Will Smith, ne, taky. No, ale to nebylo zombíci, ne? On byl no, sám. Oni tam byli takový, jak přece v noci vybíhali. Oni to byli zombíci. Jak se to jmenovalo? Apokalypsa to nebyla, ale tak nějak. No.
No mně přijde, že ty deskovky jakoby ono těch her, že jako postapokalyptických mě překvapilo, že není za stolik, jako, jo, když jsem si to procházel v tom seznamu, co jsou označený postapo, jich není tolik, máme to jako připravený nějaký, jedno, ale... Zásadně tady nemáme, já jsem nevěděl, že to je postapo, pak mi to došlo, a ono která? To je Battlestar Galactic. Taky no, jaký sci-fi postapo. Protože tam to vlastně začíná. Tam to začíná tím, že tě zničí na zemi, že jo? No. To jsme sem nevzali. No. Nicméně, ale jako spíš tam hraje to sci-fi. No jasně, to určitě, hraje, určitě, ale vlastně to... Ty tam nemáš to postapo, no, ne, tam nežijou, máš prostě tu loď, jo, která sice je stará, ale to ti v tý vůbec nepřijde, že jo? Ale jsou to nějaký přeživší, akorát nejsou na té zemi, ale... A jo, tak... Tak jako apokalypsa je tam slušná, že? Každopádně jako ty zombíci mě přišly, že to je jako takový, že to tam jako často se objevuje v těch deskovkách, těch zombí her je docela dost. Já jsem se nebral dneska Zombieside Černý mor, který teda vyšel, ale on není postapo, protože ten je středověkej. Ale pak Zombieside klasický, to je postapo. A pak ještě bylo něco, co má Kuny za hru. Ty, takový ty, a já jsem City of Horror. Jo, City of Horror. No. Takový to, jak se tam hlasuje, jako vyhodíme na ulici a vždycky jsem to schytal já. Nevím proč, prostě. A mě tyhle ty hry jako... A mě tyhle ty hry jako přijde, že to je taky jako furt stejný, jako ta evropská nebo americká kinematografie o těch zombíkách, že to je furt stejný. A mě teďko, jak jsme se o tom bavili, tak jsem si vzpomněl, že já jsem viděl loni, myslím, jsem viděl japonský anime Kotetsu Jono Kabaneri, což se jmenuje Kotetsu of the Iron Fortress. A to je jako... Tam jsou taky zombíci jakýsi, nějaký prostě věr nebo něco. Já to tady když tak ukážu, nějaký obrázky. Ale co je na tom jako brutální, tak oni jsou fakt jako hrozně rychlí. Žádný jako ploužící se, prostě těm nezdrhneš. Jo. A celá premisa toho anime, který má asi jenom 10 dílů, je, že prostě lidi mají velké pevnosti, a mezi nima jezdí obrněný vlaky, jo, a jinak se nedá prostě, a oni samozřejmě se tam nějak dostanou, zároveň je tam nějaká politika, která ty zombíky jako využívá a tak dál. To nechci jako rozebírat. A stejně tak další jako postapo, který je úplně jiný, a zase mi přijde, že by bylo fajn, kdyby se ty deskovky inspirovaly jako i jinde, než jenom tím klasickým žánrem. Tak teďko strašně slavný anime, který asi možná znáte, tak je Attack on Titan, že jo, já nevím, jestli jste to teda viděli nebo ne. A tam nejsou zombíci, tam jsou ty obři vlastně, že jo. A podle toho Attack on Titan už deskovka je, já jsem ji teda nehrál. V Essenu měli. V Essenu byla, no, v Essenu byla. Takže vlastně jako člověk přemýšlí o tom postapu jenom zase v těch relacích těch pár filmů, který jsme viděli, ale ono toho asi bude víc, kdyby člověk šáhnul trošku do širší ale perspektivy. To je prostě, že tady máme nějaký přísun, který prostě nám stačí, že jo? Protože jako je toho hodně, relativně. A takže nemáš potřebu jako hledat. Já jo. Ty jo, ale ta obliba asi jako těch klasických zombíků stačí na to, aby... Nicméně úplně náhodou jsem si vzpomněl, viděl jsem opravdu jeden bizár film. Opravdu natočený film, Pícha a předsudek a zombie. Fakt, viděl jsem to. Je to, a to není komedie, to je na tom to jako nejhorší. Že to je myšlení vážně. No? Ale je to jako příběh Píchy a předsudku a do toho tam prostě jsou všude jako zombie, že jo? Jako, tam jsou to normální lidi, ty zombie je žerou, že jo, a prostě... A oni do toho normálně se chovají tak, jak jo, prostě na úrovni dámičky. Hele, chtěl jsem se zeptat, jestli si myslíte, že, to by už jsem to prozradil, ale jestli i tohle by si zařadil do postapo nebo ne? Jako, tam se to snažíš odvrátit. Víš, já když jsem o těch hrách přemýšlel, tak tohle rozhodně není vedený jako postapo, jo. Ale já jsem si vzpomněl, a to je můj takový poslední filmový vstup do tohohle dílu, a to je podle mě nejvíc famózní post-apo a pre-apo 12 opis s Willisem. A prostě jak jsem si na ten film vzpomněl, nebo na tu hru najednou z toho, tak jsem si říkal prostě, chcete si zahrát jako 12 opic na stole, tak tady máte.
Na jednu stranu si dáš Pandemic a na druhej Time Stories. Ty bláho, ale scénář jako z 12 opic do Time Stories, tak to by bylo teda fakt hodnotné. Protože jako, asi kdybych měl volit film o jako Time Travel, jeden z nejlepších, tak rozhodně pro mě to bude, asi tam bude potřeba 12 opic. Tam je úžasná ta znělka, to bychom si nesměli mohli pustit. No, takže tohle to není post-apo, ale nějak tak jsem měl chuť to tady ukázat. Vlastně Pandemic žijou v nové edici a už jsou dvě rozšíření. Ale já se přiznám, že znám jenom ty starý, tu laboratoř jsem už nehrál. Já jsem taky skočil u původních. Ale to má to, ale pravda je, že i když jako příběhově to není zařazený jako post-apo, tak si myslím, že Bory jako se často na konci hry se stává, no, že... No, ne, feeling z té hry je takový jako spíš depresivní, já to většinou prohrám. Ale tak to správná korporativka má dělat, že jako těžká, že jo? No takže to je. Takže to je průběh toho post-apo. To je jako den trifidu. Nastává post-apo. Tak, potom další, ty tam máš nějaký, tak je... Hned ta horní. Tohle to je... podle mě u nás to není tak slavná série. Ale podle mě teď, zrovna teď mám pocit, že na SNU, přestože jsem tam nebyl, tak jsem tak jako viděl fotky, jak to tam zase nějak frčilo. Myslím, že v tom byl turnaj, ne? Z nějakého důvodu tam nějak jako... Z nějakého důvodu to hodně frčilo jako v SNU teď. No ne, tohle je vlastně hra, s kterou pokud já mi dobře známo, tak myslím, že to je portál, od Portálu, že jo. Portál, Poláci, který teď letos udělali Alien Entrifax, tak s tímhle jsem je tam viděl, když jsem byl poprvé v Essenu, měli malý stáneček prostě na jeden malý stůl a to, a tam to měli, jo. S tím začínali a oni tu sérii furt drží, furt to rozvíjejí, vydávají, dokonce mají formát, že oni každý rok snad, nebo obrok, mají jako soutěž pro hráče Neuroshimi, který můžou navrhovat nový frakce, nový rozšíření a už vydali několik... Takhle, já už to teďko moc nesleduju, ale před pár lety, když jsem to sledoval, tak byly 100% dvě vydané rozšíření, které byly založené na fanouškovských jakoby, frakcích. Můžeme to odevřít, jenom aby jsme o tom něco řekli. Já si myslím, že zmínit tu hru není marný, protože ona je furt živá a pokud do ní investujete a baví vás, tak jako chytla by vás, tak máte obsahu teda na, jako, na leta. Stal se z toho takový trošku takový deskoherní wargaming, bych řekl. Ale oni fakt, ale oni o to pečujou. Mám tam foťák? Mám tam foťák. Oni o to jakoby pečujou a myslím si, že i pravidlově se snaží. Takže to... Máme vojsko. Informace, kdyby vás to zajímalo, tak Portál vydával, možná ještě vydává svůj vlastní časopis, kde jsou vždycky informace, vycházelo to jednou za dva, za jeden měsíc. Tak zkusíš, Oskare, ty umíš dobře vysvětlovat ty... Umím dobře vysvětlovat. A ne, tak jenom si, o čem to je. Si pamatuju, ale když vidím ty žetony... Tak si nevysvětluj tohle, že? Ne, jasně. Je to, nevím, zmít základnu typu hra, primárně pro dva hráče, ačkoliv tam jsou módy, že jo, pro těch víc, ale myslím si, že jako zásadně pro dva. Každý hráč mají základnu, což je zrovna myslím tohle, to je jedno, která má x životů, cílem soupeře je zničit tu základnu, případně po x kolech nebo po nějakým triggeru mít víc životů. Funguje to tak, že ve svém tahu myslím, že umisťuješ nebo aktivuješ ty žetonky. Každý má nějaké schopnosti, to jsou právě tady symboly, že tady jsou iniciativy, tady máš nějaké síly, obrany, směr sítě, útoku. Směry útoku, vlastně třeba tady tohle ten žetonek má schopnost v sítě, ale jen z těch dvou stran a tak dál a tak dál. A vlastně možná bych to přirovnal k něčemu jako Draco. Ale to umisťuješ... šachový Draco. Tak. V tom Draku se pohybuješ, tady víc tak, umisťuješ, tady než se hýbáš. No. Ačkoliv jsou tady samozřejmě taky možnosti pohybu, myslím, jsou ty žetonky tyhle. Je to hodně abstraktní, prostě ačkoliv jsou tady schopnosti, jsou tady figurky, tak...
Ne, figurky ne. Figurky, vy jste jako postavy, tak jako, že tady máš nějakého něco typu scout, tady máš něco typu heavy gunner. Abstraktní ale... wargame, jednoduchý pravidla, hodně velký množství kombinací. Tak. Jako je to pěkný, ale myslím si, že tohle je zrovna případ hry, která chce, aby vás chytla a hráli jste jako, jako ne pravidelně, ale hodně. Jo? Že tam je to založený jako na zpočátku, tom, že musíš... Zpočátku ta kontrola. Jako nad tím, hrál je tak obtížná. Já jsem ji hrál na tabletu, což je, tam je geniální samozřejmě, že to kontroluješ. Jo. Takže to, ty, ale všechno ty tady musíš dost kontrolovat, veškeré jedničky, dvojky, jak to jde za sebou, no, všechny šipky. Na dálku, na blízko. Tam vlastně jsou šipky, že jo, do různých směrů a podle těch čísel musíš zkontrolovat, co vlastně co se střelí, jakou to má iniciativu. Takže to jako myslím, že pro začátečníka může být honička. Pak když už to znáš, tak asi s tím není takový problém. No problém je, že my jsme se k tomu vždycky dostali jenom jednou, jako na jednu hru, jednou za čas. A já si nepamatuju ty schopnosti a to je při té hře samozřejmě problém. Ty potřebuješ, aby ta hra, jako ona i tak je jednoduchá, odsejí pátu, jo. Ale dobrá začne být ve chvíli, kdy všichni u stolu znají ty schopnosti a opravdu se soustředíš na ty kombinace. Ale je to fakt pěkný, myslím si, že ta hra je zajímavá a to, že je úspěšná, je vidět na tom, že oni pořád to mají tendenci vydávat. To je starý, že jo, to je strašně. 27 granů. No, tak, že jo, to když jsem už začal chodit, tak v kavenu už byla, to je nějakých 8 let určitě, takže 10 let. A pořád se drží, no. Pořád se drží, takže... Takže tohle... Žádná šitka. Je fakt, že při té hře ten feeling toho post-apa tam není nějaký extrémní. Opravdu, když to člověk hraje, tak přemýšlí, kombinuje, počítá a je to fakt bych řekl prostě abstraktní hra zasazená do nějakého tématu nebo do nějakého světa. Ale patří to tam. No. Oni ještě vydali jednu hru, kterou tady nemáme, já se jenom o ní zmíním, to je 51st State, kterou já jsem měl možnost si zkusit zahrát, bohužel jsem ji hrál taky v SNu a vysvětloval mý člověk, o kterém jsem až posléze zjistil, že snad neexistuje osoba, která umí vysvětlovat hry hůř než on, takže můj zážitek z 51st State jako byl dost zoufalej. Ale já to zkusím zase najít na díku, ale podle mě taky ta hra má spoustu expanzí, nevím jestli ještě vychází, ale je to čistá karetka a hlavně ta Neuroshima Hex, ona má svůj svět, který ten portál vlastně vytváří a ten 51st State je zasazený jakoby do stejného univerza nebo do stejného settingu. Jsem to tady našel. Ta hra byla vydaná v roce 2010 a hele, máš tady další rozšíření Scavengers 2017, takže on... Taky stále žije. Já mám pocit, jestli tu původní hru taky nedělal Cervíček, ale možná, že teďko jenom střílí. Jo, Cervíček. Jo, to, i to samý. Maj, teď a ten artefakt dělal nějaký chlapík s tou ženskou a on do toho jenom přikecával. Ale jo, tak je to takový, on podle mě tam u toho Cervíčka je to spojení jako autorství i práce v té firmě, takže moji jsou kamarádi, kteří to jako založili dohromady. Ale proč zmiňuji toho Cervíčka, jenom je to, že to samo o sobě ukazuje, jaký typ hry to je, že to jsou prostě jako těžký eura, že přemýšlet. Když tohle je karetka, ale... No, tak je to hodně kombinační. Ale já vím, že to je o surovinách, o nějakém získávání toho. Je to surový a o surovinách. Takže já bych tam od těch eurových vzal něco trošku jiného, ačkoliv, co jsi říkal o té Neuroshimě, já mám úplně stejný s tímhle. Jo. Tohle hra je hra, která je super, je skvělá, ale musíš jí hrát často, musíš jí mít nahranou. Protože máš strašný balík pravidel. Tak, oni jsou vlastně jednoduchý, když je pak znáš, jo, ale já už k týle, ale jak si je pokaždý vysvětlím znova, tak já už k týhle hře mám i trošku odpor, protože vím, že vždycky, když si to zahrajem, já jsem to hrál naposledy, já nevím, 2-3 roky zpátky,
Takže setup bude trvat dlouho, že neznám pravidla, který budu muset celý znovu načíst. Aha. Ale prostě ta hra je super, že jo, potom, když to hraje. Jmenuje se Air Tribune, kdo se nekouká. Jenom pravidla 43 stran, ale... Jako, já nevím, kdo to viděl, ty jsou hustě popsané. Ale jsou hustě dobře udělané. Jsou super udělané po scénářích, že jo? A přibírají se postupně pravidla. V každém scénáři přibírají nějaký... Scénář, pohyb, útok na blízko, že jo? Druhý z 13 naučíš střílet, pak používat věci. A fakt, přestože ty pravidla jsou dlouhý, tak potvrzuju, jsou jednoduchý. Jakmile se naučíte, a je tam všechno, takže tam nejsou jako lapsy, jakmile se to přečtete, tak prostě to. No jinak teda za mě tohle naprosto geniální hra. Moje zážitky z té hry jsou jedny... No, já jsem tam hrál zombie scénář. Helpovací karta. Já jsem tam hrál zombie scénář 1 versus 3. Hmm. Já jsem hrál nějakýho zombie mástra, protože v té hře vlastně jedna frakce jsou... Tam jsou jakoby dvě post-apo frakce, jedna, která právě taková zombíkoidní, ale jsou to jako... No, druhý vytváří zombíky díky nějakému séru. Hmm. No a teda hele, tam byl mechanismus, že já jsem měl na mapě v tom scénáři žetonky a bylo jich víc než těch mých postav. A oni nevěděli, co je co. Až když je uviděli, tak to zjistili. Takže ta atmosféra u té hry byla tak... Taková blbost. Ale ta atmosféra u té hry byla úplně fantastická. A třeba, jak jsme tady diskutovali u Duma o hrách jakoby asymetrických s pánem Jeskyně, tak jestli někde byl nejlepší můj zážitek z tohohle toho principu hry, tak tenhle scénář, to bylo úplně super. A další věc je, že jsem to hrál s dvěma lidma, kteří skoro v té době vůbec nehráli. Jeden hrál víc. A přesto to všechny bavilo, všichni si to užili, protože ty pravidla stačí jim v ten moment říkat možnosti a není tam nic jako gigantického, o čem by si musel uvažovat, protože samotný to hraní je realizovaný pomocí příkazových vlastně. Jinak ta, že jsme řekli, kdo to vůbec nezná, tak jako co je to za typ, že jo, je to taktická figurkovka, která má x scénářů, prostě. A to prostě hustý. Jo, není to jako třeba, ačkoliv Doom má taky jako scénáře, že jo, tak tam se ti opakují, já nevím, 3-5 kudokol. A tady prostě každý má extra specifický. Tady je geniálně udělaný, že jo, pohyb s těma, nebo vůbec jako hraní za ty figurky. Díky těm akčním bodům. Jo, že ty můžeš klidně vlastně de facto hrát s jednou figurkou a mastit to a se všema ostatníma blokovat. A... To se mi na tom strašně líbí, že fakt využíváš ty akční bodíky, no. A vlastně každá ta strana má nějaký jiný počet akčních bodů, ne? V té době, kdy to... pro ty strany. V té době, kdy to vyšlo, tak jako naprosto figurky. Bezkonkurenční figurky. A i teď, když se na ní dívám, tak prostě jsou úplně jako na špice. Super. Tohle je jako geniální hra, geniální. Jinak asi těžko sehnatelný docela, myslím. Je to znova, jako... myslím, se to dalo zase, oni tam pak udělali reedici, teď jo, to už to zase, jeden čas to bylo naprosto nesehnatelný. A cena byla asi 16. To byla hrozná legrace, no to byla dokonce míň ještě jeden čas. No, a je to úplně naštěuchaný, prostě to, obří, prostě. Jo, i za těch 16 je to furt úplně kauf, jako neskutečný. No. Dneska takovýhle za trojku. A to jako, že jo, tady máš i spoustu věcí, které můžeš používat jiný hrách. No. Jinak těch akcí, které tam můžeš dělat, taky, že jo, ono to začíná close combatem, potom můžeš střílet na dálku, můžeš vlastně prohledávat místnosti, házet granáty, zamykat, spouštět různé stroje. No. Léčit se tam, že jo, v Medic Centru se můžeš léčit. Nějakou bombu tam můžeš jako spustit, že jo. Plus je tam spousta jako itemů, že jo, spoustu equipů, teda spoustu předmětů. To je taky úžasný, no, jako to. Který se dají využívat. A jsou tam ty, když jsou postavy, že jo. A dostaneš zranění, taky otočíš a ono je oslabenější, má ty akce slabší, ale stále ještě může přežívat. Je tam důležitý, z který strany se útočí, že jo? A atmosféra, která by se dala krájet. Tady je atmosféra fakt super, to jako jo. A není to umělý, tady ji nemusíš dělat, tady prostě začneš hrát a je to tam. Ne, jako ne, tam i ten první scénář, kdy opravdu ten jeden vlastně jenom zdrhá a ten ostatního musí vybloknout, aby nezdrhnul, tak stejně je to úplně úžasný. A to je největší paradox téhle hry. Takhle o ní mluvíme a já ji nehrál nevím, už asi 3-4 roky. No, domluváme se na ní 2 roky možná. No, takže tak.
Ale to, ono je to o tom čase a o těch nových hrách a o všem. No. Asi kdybychom jí měli doma, byla jedna z mála těch velkých, tak asi na stole já bude ležet mnohem častěji. No. Ale má, tady máš myslím, já jsem myslel, jako kdyby si mě neměli to, co máme. Kdyby jsem ještě vás měl doma, myslím. Nebo tak. Changem teda ženy za to. Jo? No určitě. Tohle to je podle mě jedno... To vyšlo dokonce česky? To ani nevím. No jasně. To vyšlo česky. Dokonce myslím, že to... Tak. Mně vyšlo to česky. Ono, tak tomu se... Tak, vyšlo to česky od Blackfyru, ta hra se naprosto neprodává a můžete si ji koupit za absurdně nízkou cenu, snad ty 4-5 stovek. Já nejdřív, než k tomu jako řeknu, tak já jsem o tom přemýšlel, že to sem podle mě taky patří, protože ta dystopická budoucnost Orwell, jako není to úplně post-apo, ale v podstatě mi přijde, že to je taky jako takovej druh sci-fi, který má úplně jako podobný feeling jako post-apo. A deprese z Mára. A deprese z Mára, a jako tam už v těch mozkách tom je post-apo. No. Takže Euforia, hlavně to, co je úplný nářez, je, že to je od autorů Saitu, což jsem jako vůbec netušil. Hmm. To mě teďko dostal Míra. No, Míra s tím to hrál, tušil, že no, vlastně to je strašně levný. Stegmaier a Stone jako to dělali. A když si tu hru zahrajete, tak opravdu uvidíte, že tam je Sait. Takže když to jenom otevřu, tak samozřejmě tady naleznete... To zase přepnu. Já očekávám kostičky teda. Zoba kostičky, ale hvězdičky. Jo, hvězdičky. A hraje se na to, kdo první umístí všechny svý hvězdičky, ten vyhrál. Nedohráje se, okamžitě se ukončuje hra, žádný body se nepočítá. Jsou to krásný komponenty, ta hra vypadá super, pak jemu se teda nelíbila, ale mně se naopak jako celý ten feeling té hry hrozně líbí, to je úplně... Já když jsem ji hrál poprvé, tak se mi fakt strašně moc líbila a jako... Zapadlo to, protože vlastně. Jako je tam kicks. Říká se, že v té hře je jakoby fail v tom, že tadyhle ty Ikariti, že jsou přesílený, prostě, že ta frakce je silná. Ale jak jsme se bavili s tím Mírou, který si ji pořídil, říkal, že už ji hrál několikrát, tak je to jako pravda, ale že to není zas takový problém při té hře a že to záleží na hře ostatních lidí. Jo, my jsme teďko hráli hru, kde vlastně tam si losujete lidi, který jakoby tajný vlastně lidi ze 4 různých frakcí, který jsou tadyhle, jsou nějaký subteřani, euforani a tadyhle ty si nebo to, jo, pustináři a ty Ikariti. A vlastně ty si losuješ 2 karty, jedna je otevřená a druhá je tajná. A třeba on říkal, že posledně vyhrál na to, že měl 2 stejné karty jedný z těch frakcí. Teď měl 2 stejné karty a prostě nedal to, protože mu nikdo jakoby nepomáhal. Jo, byl na to sám a my jsme shodou okolností měli karty stejný a byl to takový závod, ale nebyly ty rozdíly v těch umístěných hvězdičkách tak velký, bylo to o tom timingu. Tak ta hra mně nepřijde zas tak jako hardcore, jako když to srovnám třeba s Pustinou, jo, tak tohle se dá hrát jako na pohodu, jo, prostě, že fakt jako si to můžeš užít. Takže ano, pokud jste velký eurovkáři, který jako hodně chtějí kombinovat, jako prostě brát tu hru za koule, tak možná, že vás to zklame, že tam jsou nějaký jako nevyrovnosti, ale když máte chuť si zahrát s kuskama, oni jsou tam taky kosky, že jo, taky záleží trochu, jak to padá, jako nedá se to úplně dopočítat. Zajímavý symbol. Jsou tam skvělý mechanismy, kdy vlastně jeden z těch zásadních, který dělá super feeling té hry, je, že ta číslo na té kostce, nebo součet hodů na kostce, to jsou vaši, ty kostky jsou vaši dělníci a součet jakoby čísel na kostce plus nějaký váš level je inteligence vaší populace. A když přesáhne 16, tak vám jeden zdrhne do exilu, protože si uvědomí, že prostě to není jako tak super. No. Takže vy se snažíte jakoby snižovat vědomosti, inteligenci a informovanost jako toho svého národku, aby náhodou vám někdo nezdrhl. A zároveň udržovat hodně šťastný, abyste měli dost jako věcí. Další jako pěkná věc, která tam je taková
feelingu. Jsou tam nádherný obrázky těch pomocníků. Mm. Ty jsou fakt krásný. A ještě jsou tu artefakty. No, ty tady už byly vyndané, myslím, že jsem dělal. Tohle můžeme zavřít. Tak ukaž nějaký artefakt, do té artefakty jsou taky jako skvělý. A tím bych řekl, že je daný, že tahle hra je post-apo. Prostě tady medvídek, že jo, brejle. Zlomený. No, prostě, jo, že tohle to je evidentně zasazení, že jo, do post-apa, že už to, no. No, tadyhle jsou obrázky, které podle mě taky, tam je úplně jedna, je tam úplně fantastická, prostě tu zkusím najít, tě, tak tadyhle, to je prostě úplně mi přišlo, že to do toho feelingu jako sedí požárnice Esme. To je prostě masakr. No, takže tohle je další hra, která mě do toho tématu napadla. Mm-hmm. Tak, a uzavřem to tady zatím. Asi jo. Ne? Obří krabicí. On má strašně velkou krabici zase. Jo, takže tam byla jedna malá hra. Nicméně, já si dám své netradiční pivní okénko. Mezi tím, než to zbalíš. Takže já jsem naposled měl pivní okénko v Essenu, kde byl krásný stánek. A dneska při obědě jsem se zajel do Plzně, do centra v Plzni. Do klubu malých pivovarů, který je fakt skvělý. Čas pro reklamu. Určitě nás mohli sponzorovat, ne? Dostali závoz lahváčů z Ameriky. Belgického pivo. Americké-belgické pivo. To je indické-belgické-americké pivo. Takže pivovar Flying Dog, další reklama. Kdybyste byli někdy v Marylandu, v Americe, tak se tam můžete zajít podívat do něj. Má výborný ale, IPA, svrchně kvašený. Tady mám zrovna moje nejoblíbenější jejich, což se jmenuje Raging Bitch. Má asi 19%. Ne, nemá 19%. Tady jasně píšu, že má 8,3% alkoholu. 8,3% na 2%. Pak jsem tady ještě měl toho Saison Ale, Saison IPU, ten je taky super. Tak, jestli se připojím do Volkínka, tak tohle bylo fakt dobrý. Takový lehký. Moc dobrý. Jo, už to nemáš ve velkým. Moc dobrý. A tady... Hořký. No, nám to schová. Tady je krásný. Mají prostě pejsky a mají... Takže je, pokud nechcete být úplně na káry a dát si deskovky s lehkou náladou, doporučujeme jedno tohle. Dobrý, máme uklizeno. Já jsem viděl, že se to sem vejde. No, tak jo. A co máme zde? Krabice. Píšou tady černé historky. Hmm. Tak to bude zase Blackfire. pro pana Kocu. Absurdní příběhy 48 setů. Pan Kocu. Kocusan, jak mi říká Pet. Kocusan. Tak tohle je zásilka od Mindoku, která byla hodně rychlá. Nevěřil jsem, že to přijde, ale je to super, že to přišlo. Takže všichni protože... si stěžují na poštu. Ne, já vůbec nechápu. Já si nemám, jako, no, bez legrace, všechno, co jsem tenhle týden potřeboval rychle, přišlo prostě úplně přesně. Jo, tak je spousta papíru. jedna Zima mrtvých, dlouhá noc. Dorazila, od dneška je k dispozici dotisk Zimy mrtvých, takže kdo toužil po Zimě mrtvých, tak je k dispozici, ale hlavně spolu s tím přišla... Ten, kdo toužil, je k dispozici. Jo. A spolu s tím vyšla Zima mrtvých, dlouhá noc. Samostatně hratelné rozšíření. Zajímavé, samostatně hratelné. Hele, já jsem, já určitě to, tady nebudem to otvírat. Já bych... Počkáme na tichy, jo. Uděláme buď samostatný unboxing, anebo si to necháme na příští týden, protože mně přišlo trošku jakož líto tady, aby spolu soupeřili jako dvě pěkný takový hry letošního roku. Ale... Nepromluvit o tom mi přišlo zase dost to, trapný, když už máme takový post a po večírek tady. Co? No určitě to se hodí. Pro ignoranta, jako jsem já, v čem se to liší? Ano. Jsou tam dvě nové lokace. Já jsem si to dneska nastudoval. Já jsem si to lehce nastudoval. Ano, tak. A říkal jsem si, že asi nejjednodušší to bude tady jenom v rychlosti proběhnout spolu s pravidlama. Každopádně to, co mi přijde zásadní říct, banditi. Je,
že je to stand-alone rozšíření. Hmm. Takže pokud máte kámoše, který mají základní hru, tak rozhodně můžete pořídit tohle a střídat to, zvlášť pokud máte nahranou tu základní hru. Nebo zkombinovat. Nebo zkombinovat. Není to podle mě v základu primárně určený, abyste to hned zkombinovali, je tam ta možnost. A ono se to dá zkombinovat jenom část třeba, že? Jo, já to jenom jako říkám, jenom že jako základ asi je myšlený, jako abyste si tu hru zahráli, ty scénáře, jsou tam přímo scénáře pro tu Long Night, který zvláště některý ze začátku vás naučí vlastně všechny nové pravidla, takže dokonce ani není nutný to nějak detailně studovat, ale můžete si ty scénáře zahrát a tím se doučíte ty dodateční pravidla. Pravidla pro to, já teda nemám bohužel český, i když jsem je zkoušel vydindat, ale tak na ten přehled to stačí. Asi akorát nebudu znát tu správnou terminologii. Pravidla mají 24 stran, ale vlastně do 15. stránky jsou to klasické pravidla Zimy mrtvých. Jo? No, takže tam obsahuje vlastně všechno. Je tam všechno, je tam všechno ze základu a pár věcí navíc. Takže co tam je navíc, tak je tam, že se tam hlasuje o to, jestli se bude posouvat první hráč. Může tam být přesun do náhodné lokace, takže to se hází kostkou. Potom tam je graveyard, což není pravidlo, to je prostě deska na mrtvý survivaly, abyste mohli trackovat jejich karty. Pak je tam, tohle byly taky blbiny, že jo. Pak tam je ale despair, zoufalství, nebo já nevím, jak to bude přeložený, který funguje tak, že vlastně ho, když ti nějaká karta krizovka, já nevím, co to jmenuje v té české verzi, tak karta události, když ti řekne, že máš dát nějakého survivala přeživšího ten despair, tak je to jako zranění. Ale nedá se odstranit léčení. Jo. Ještě lepší. Ale odstranit se nějakým způsobem dá, ne? No, já tady je napsáno, except that they cannot be removed by any effect that removes wounds. Jo, to znamená, nejde se odstranit jakoby léčením, ale můžeš je odstranit nějaké special effecta, který asi budou řídčí. Takže krom toho, že jsem umíral předtím hodně, tak ty umírat ještě víc. Takhle, jednoznačný věc, než to doproberám, je, že tahle hra vypadá výrazně těžší, než je ta základní hra. Vypadá přísnější. Je tam spíš spousta jako stížení, bych protože nevím, se tam dostaneme k tomu, že jo. Tam teda pak je teda další věc je ty nezvladatelný přeživší, který pokud mají na sobě takovýhle steklej žetonek, já se podívám jenom, jestli to tam máme, asi dobrý, tak se počítají za dva vlastně při žraní a při nějakých počítání zombíků a tak dále. Jakoby. A můžeš odhodit... Můžeš odhodit medicínu bez efektu, kartu jako léčení a tím mu flipneš jako na to normální. Tohle je výhoda, výjimečně. Tohle je místo záberan, že jo. Že oni bouchnou. Že jo, oni bouchnou, jsi schopný tím zabít celou tu partu, když tam vyleze. Tak jo, myslím, že první hráč tam je, že spouští celou tu explozi. Je to jako barikády, akorát, že tohle sejme jako celou grupu zombí. No a pak jsou tu tři moduly, že jo, kdy ty vlastně pro přípravu těch scénářů, tak by si měl použít ty základní pravidla a plus si můžeš vybírat, jestli budeš hrát s nějakým těch modulů nebo z víc. Jeden je vylepšení. Já nevím, jak se to zase bude jmenovat česky, no. Je to prostě vylepšení základny, lízneš si čtyři karty, které nejsou udělané a nějaký události, karty a tak dál. Ti přidávají kladívka a když na té kartě toho vylepšení je dostatečný počet kladívek, který jsou specifikovaný na té kartě, tak ti to dává nějaký bonusy. Spouští to efekt buď jednorázový nebo třeba permanentní. To podle mě může být docela dobrý, protože to podle mě ten samý scénář může výrazně jako obzvláštnit, pokud ty karty budou jako tématický, což věřím, že budou, protože ta hra jako je o tom. Textu tam určitě neubylo, co jsem koukal na kartách, no, naopak. Vůbec, no. Další modul jsou banditi, který nefungují vyloženě tak, že by na vás najížděli, něco vás sebrali a utekli, ale oni zabírají místa. Oni překáží. Oni překáží, no.
a vy musíte nějak s nima bojovat, abyste jako zlikvidovali. No oni když tam jsou, tak kradou, oni kradou karty z těch balíků, co ty tam chodíš do těch, třeba do té nemocnice, tak oni podle toho, kolik jich tam je, aspoň myslím, že tak oni vždycky každý kolo nějak ukradnou to a schávají si to nějaký svojí skrýše. Tam ty zase můžeš jako naběhnout do té skrýše, přes nějaký kosky to tam prohledat nebo zautočit na ně a získat třeba to zpátky. Tak jsem to pochopil. Jeden z hráčů se může stát ten, co nějak exiled player. To je ten vyhnaný. No. Hmm. Tak, ale který nebyl zrádce, tak se stane vůdcem banditu. Takže to je to tam i jako, že můžeš mít... To by mohlo být ozvláštění, protože s tím jsme vždycky trochu měli problém s tím vyhnaným. Takže možná, že tohle by to mohlo oživit. No a pak je modul Raxun Modile. Raxon Mojuli. Tak a to je nějaká... Nesu na ústky. Ale už je máme trošku... Jo, já měl trojku. Jsme si je přesnetali, jo, teďka jak jsme spojili. To je modul vlastně, kde dostanete novou lokaci, nějaký prokletý laboratoře, kde se dělali... Proč vlastně tam ty zombíci vůbec nechci? Experimenty. A dají se tam vlastně řešit karty a podle způsobu, jak je vyřešíte, tak můžete jakoby tomu efektu zabránit negativnímu, anebo naopak se může stát, že dostanete nějaký bonus, ale přijdou horší zombíci a tak dál. Tam je to o tom, my jsme ty karty neviděli, já ty karty neviděl. Z těch kostek, co naházíš totiž, tak umisťujete klasicky, prostě třeba je tam splnění karty 2-5. Jo, to všichni, se mi líbilo, že tam je vlastně kód. Jako. No, je tam kód a ten kód vy rozluštíte, on pomalu jakoby ho vlastně vyplňujete, ne? Jo, a vždycky musí, prostě všichni se musí, nějaký kostky to musí dát, tím odemknout část. A dostávají se dál, prostě jsou tam nějaký tablety, co jsem viděl. Mně se hrozně líbí ta grafika. Ty. Tohle je super. To je fakt tohle jako super. Starý display. Jo. No ono podle mě starý, že jo? No. Jako pokud jsi se setkal, což ty jsi se setkal asi s aplikacemi, jakoby, který jsou nasazený v průmyslu, tak ty nevypadají jako Minority Report, jo? Ty vypadají často pořád takhle, takže ten feeling je opravdu, no, ten feeling je pořád jako výborný, no. Plus je tam spoustu textu na tom zrovna, takže tam jsi... Kolektor, no, a jsou vlastně tam další zombíci, drsnější, že jo, který tam, mají, a každý má... Tam byly všechny stejný, ne, v původním. No, jo, a tady už jsou typy. A to jsou právě v tom modulu toho Raxunu, jo. A každý má special pravidla, neposunují se normálním způsobem, ale podle těch pravidel, jakoby, co tam jsou, a... Obrázky hezký, jako. To jsou třeba podle mě sympatický. Jako. Třeba Sirena je fantastická. Ta je trošku slabší, jako. No, tady Páčul je dobrý, prostě, že jo, nebo Hulk. A je tam Opičák. Opičák. No ten je totiž tý laboratoře, na kterém dělají nějaký pokusy, ten je potřeživší. A je výborný na prohledávání právě tý laboratoře, protože to zná. To asi ono, ne. Kde? Ne, teď tady, jak se ten nadpis vlevo dole, The Chimp and the Cold. No, to jsou, to jsou právě tohle, tady už začínají ty scénáře, takže to byly tři stránky nových pravidel, obrázky těch týpků a všechno ostatní je zase na kartách, jo, takže pokud znáte Zimu mrtvých, tak vstup do téhle hry bude jako hladkej a tady máte prostě nějaký jakoby scénáře, který by vás měli to. Nebo scénáře možná jsou ještě samostatná knížka, jako nebo. Takže já se těším, až to odebřem. Já bych si zahrál. A já k tomu teda mám jednu věc, kterou jsem... To já jsem tam neměl teďko ten tam, jsem to přepnul. A nevím. Tak jste celou dobu neviděl nic. Jste celou dobu neviděl. Já jsem k tomu chtěl říct jednu věc. Já jsem, když jsem hrál poprvé Zemu mrtvých, tak jsem z ní byl fakt jako trošku zklamaný. A nechápal jsem, proč to všichni baví. A pak jsem po docela dlouhém odstupu si zahrál jako další scénář. A zjistil jsem, že to bylo první scénář. Že ten první scénář byl fakt oprus, protože tam je naprosto nelogický, proč jakoby mají ty lidi nějaký ty úkoly, který mají plnit ty soukromí, ty proti a tak dále. A v tom druhém scénáři myslím, že jsme to neměli. A jenom jsme si užívali tu atmosféru, otáčení těch karet. Tak přesně s tebou souhlasím. Tohle jsem z téhle rozpačitý úplně stejně.
Mně se líbí ta atmosféra, ty příběhy, ty texty, to je super. To vybírání ale toho. Ale to, že tam jsme takovýhle kousek od splnění cíle hry, ale ten hráč to neudělá, protože on by nesplnil svůj osobní úkol. To celý prostě mi kazí tu hru. Právě proto to chce zahrát ne ten první, ale ty další a zjistit. Já nevím, jestli to byl první. Byl první, no. Byl první. Fakt ten první mi přišel pitomej a ten další už byl jako super a jsou lidi, kteří se sem kvůli té hře furt vrací a hrajou jí dál. No. Včera tady no. Takže už jako... No a měl jste tam problém s tím zrádcem někdy? Tam přišlo, že prostě ten zrádce už tam pak jako nemá moc co hrát. Pro mě to je taková jako spíš element drobný nejistoty, aby si jako měla smysl ta diskuze mezi těma hráčema, aby to nebylo, hele, teď počítáme, co je nejlepší. No jasně, to je jako pokud je neprozrazený, tak jo, ale myslím ten prozrazený, že už tak jako tam neměl moc co dělat. To se mi nestalo. A já jsem to nehrál tolikrát, abych tomu, ale pamatuju si z toho některé ty karty těch událostí a jako rozhodně to patří mezi hry s nejlepším flavor textem, nebo flavor textem, ale s tím způsobem, to ani není jako flavor text, vlastně on je součástí toho rozhodnutí. Že? Já si pamatuju, že tam bylo zamrzlý jezero, chceš jít přes to jezero, anebo ho chceš obejít prostě a fakt nevíš, že jo. Jako. No. A myslím si, že teda... Mě teďko napadlo, že vlastně jako ještě jedna hra, ale ta není postapo, no. Ale jako ten feeling bude ještě zmnožený mega, je teďko This War of Mine, že? Ale tak tu si necháme. Ona to možná stihne do Vánoc. Ona to lokálně vlastně je postapo. Lokálně je to... Ono popravdě je to lokálně to největší postapo, no, jaký může no, asi vůbec být, že? Protože tohle to je všechno jenom funny. Každopádně jako... paradoxně, že jsem tu hru základní tolik nehrál, tak jsem se na tohle těšil. A je to jako skvělý, že se to nakonec Mindokuru povedlo, protože z toho, co říkal Pogo na jaře, tak to vůbec nevypadalo, že se s nima jim podaří domluvit. A nevím, jestli to je Playhead Games, ten originální vydavatel. Jo. Trefils. No, ne, tak já jsem na to koukal, akorát jsem nevěděl, jestli to je, jsou, to je právě to, co jsme se bavili, že já nevím, co je ten autorský vydavatel, ten, kdo to vydával. Jako tady je jenom jeden, takže to vypadá, že snad jo. No, takže tím bych asi uzavřel naše post a polkojenko, pokud k tomu nemáte ještě co říct. Že to máme rádi. No ne, ještě, ty blbos, ještě jsem chtěl zmínit. Samozřejmě Fallout. Příští rok nás čeká Fallout. Čo? Já jsem dneska koukal a na motivy Falloutu je dokonce seriál. Fakt? Ale je to fanouškovský seriál. Šestidílný série, nebo šestidílná série. Ale já jsem o tom neslyšel, já slyším o ledat, je to takový, asi nebude. Je to takový LARP prostě z Falloutu. Já jsem viděl fanouškovský Mortal Kombat a ten byl dobrý. No já jsem tohle nevydržel teda první díl, ale... Říkáš, to byl něco jako ten polský starý zaklínač. Ten je dobrý, ale ten mi neber. Ten je dobrý, protože to už je tak blbý, jako já nevím, jako ksenál. Ale věř tomu... Mám ho na VHS-kách, mám ho nahraný z televize na VHS-kách. Věř tomu, Oscara, že ten já ti nebudu brát, toho ti nechám klidně celýho, ty ještě ti ho zamašličku a nechám ti... Ne, ale Geralt bojící proti plyšovým otvorám je prostě fantastický, že jo, to prostě... Ty, já se na ní musím podívat, normálně přijdu domů, tak se na to podívám. Bude se natáčet novej, že jo, takže... No, ale... To už bude trochu před... No, bude to americký. Ale kdo to nakonec dostal? HBO nebo Netflix? Já nevím. Nebo Amazon? Netflix podle mě tam byl. Ale nejsem, myslím, že Netflix. Jeden z hodních velkých, ale teď nevím. Já jsem prostě si řekl, že dneska bude Big Box, jako. Prostě dneska to bude kartonový, jako chápeš. Ty jsi ještě něco přitáhl. A tohle to jsem musel odevřít, protože tam byl challenge, ale přitáhl jsem pro mě teda dost esenciální záležitost. To určitě. A to je no, ono možná kopky, i pro nás, kopky, ale... kopky plné chaosu. Yes, konečně se k nám dostali. Čekali jsme dlouho. No. Počkej, není to to samý? Tam to byl Doom plný chaosu. Aha, no tak na to, jo ano, na tohle jsme čekali. Je to česky, oni dělají jakoby jednu krabici, ale ze strany jo, jsou česky. Tady je správný naše maďarština. Tamaro jim tam nějaká. Čaraboj. Můžeš to ukázat tady tak. V plném krásu. Takže
To je hra, kterou my tady vlastně hrajeme každý víkend. Ne, není, ale kopky plných, teda domek plný chaosu já mám rád. Jo, to je prostě vlastně, je to funny. Jako hodně funny. A tadyhle je totiž jeden moment, já jsem to nehrál, protože to někdo zase kuny to nějak říkal, že to není tak dobrý, jak to je. Ale já si to chci zkusit, protože to tady je nějaká stejný special pravidlo navíc, aha, že můžeš vyhrát tím, že něco vyneseš jako z toho baráku. Takže ty můžeš vyhrát dřív, dungeonu, dřív než jakoby ta hra se dohraje a zůstane jenom jeden hráč. A navíc se to dá zkombinovat s domkem plným chaosu, čímž pádem to budeme moct hrát asi v hodně moc lidech, což je až 12, a což je podle mě fakt jako super. Takže mám Beholdera. Tam je, tam ne, já chci tu kostku másla s mečem vevnitř. No to je SpongeBob, ne? Ale já teda nevím, jak vy, jako já opravdu bez špetky legrace, já prostě domek plný chaosu mám rád. Mně ta hra přijde fakt skvělá. Ale hlavně já ho úplně v klidu vytah někde, hráli jsme to se ženou a nějakýma dětma. Úplně v pohodě. No to může hrát úplně skvělá. Super, super, vy to vysvětlíš asi za 10 vteřin, že jo? No. Snaž se vydržet, to je celý, že jo? Ne, to blafování je tam dobrý, no, takový minimalistický, že jo? Ale já teda musím říct, že to hraju a že fakt počítám. Jo. A nejde ti to, víš? No nevyhrával jsem stejně, no. No tak ona nakonec tam trochu tý náhody, kdo si vybere jaký směr zrovna. Tak. No a samozřejmě Time Stories případ Mercy. Time Stories proroctví oraků. Hele, taky jsem to četl jako draků, ale ono se to jmenuje anglicky Prophecy of Orax, nebo nějak tak, takže font si myslím, je hodně špatně zvolené. Font je, asi do té češtiny to není optimální, ale font je prostě podle mě originálně jejich, asi no. Ale taky jsem to četl jako proroctví draků. Ještě když tady vidím ten obrázek, tak jako to ještě zapadá. A já jsem si říkal nejdřív, do prčic, proč to přeložili jako proroctví draků? Ty, a oni to mají? Hele! Počkej. Hele, víš co, jenom si říkám, to vypadá hrozně hezky. Jo. Ty krabice. Pěkný to design. To je úplně úžasný design. Super. Hele, já bych si to taky zahrál. Já jsem dneska asi měl šestou hru, kterou bych si už chtěl zahrát. Ale tak ty nic rád nechceš, ne? Jako jsem pochopil. Ty jdeš zapíjet. Ne, dneska nic rád nebudu. Jedině, že to, jestli tady půjčím Time Stories od Aleše, vezmu si věc, no. Pak mu řeknu, jak to dopadlo. Moment, už se to blíží. A teď schodí celý počítač a všechno spadne. Každopádně tohle je... Hele, 1990. Proroctví draků. Fakt to je proroctví draků. Ale pojď na faktuře. Takže já vlastně nevím, jestli je chyba jako jako v tom systému mají chybu. A nebo jestli to fakt pojmenovali v češtině proroctví draků. Je to nějaké... Jako, víš to, tady máš draka, že jo? Ale anglicky podle mě se to jmenovalo, ne? Já vůbec nevím, jak to jmenovalo. Já se podívám. Jinak je to tady z roku 7553, pravděpodobně alternativního času. Nevím, co je AČ. Tohle to je ovšem z naší doby. Našeho času. To už dokonce Oscar byl malej. Aha, tak ono je to Prophecy of Dragons. No, takže vlastně. Takže ora. Ale tady orakové jsou draci. To nevím, tak to budu muset zjistit, to se teďko úplně... Myslím, že to jsou orkas, jo, to jsou orky a to je BBC Earth, jo. A ne, ale to tam taky bylo něco. Na BBC dávali právě dokument orcích. Ne, orky jako orka, ta velryba, ne? Zachrňte Viliho. Kosatky. Ty neštujete mě, jsi, já to prostě... Prorostlý kosatek. Zase dostaneme vynadáno, prostě, že jsme... Ne, tak tohle... Ty, tak jsem nějaký fakt... Jsem se, si to nějak... Tohle se nedá pohanit, protože ty o tom mluvíš pořád jako o největším zážitku snad za poslední leta. No hele, tak bez legrace, moje malá dneska skákala v pokoji a říkala, tatí jdeme dneska hrát prostě Time Stories. To je, jak, a teďko, jak to byl ten Míra vlastně, Míra, který za náma přijel nejdřív do Osvračína vlastně. A Staňkova. Teda do Staňkova. A teďko tady byl o víkendu na našem mikrofestíku, tak říkal, že si to tak
Nebo ne? Ne, kecám, to nebyl on. Ne, vraceli to teďko... Ne, ne, sorry, já si to platu. Vraceli to teďko lidi a taky říkali, že je fantastický zážitek. Jako fakt, fakt, že prostě úplně úžasný. A jsou to první, kteří to zvládli na druhý běh. Všichni, kdo to hráli, tak to zvládli až ve třetím, ten základní scénář. Otvírat to nebudem, protože já z toho nic ukazovat nebudu, že jo. Já bych vám to ukázal. No. Je tam prostě podle mě hlavně balíček karet, že jo. Já nevím, jestli tu je napsáno, co tam jakoby ještě je, ale já to nevím. Já se na to i těším, až si to odevřu prostě před tou hrou. Ten Marsikej si myslím první a ty draci jsou 209 karet. Tak ten je větší. Draci jsou větší. No, jsou taky ze vzdálenější. Ty jinak ale teda těch 12 opic takhle v téhle hře. Jinak jsem o tom ještě jako přemýšlel, že problém téhle hry je jednoznačně cena, která vlastně ten základ stojí snad 14 nebo 12 a ten scénář zahrajete fakt jenom jednou. Ta rehratelnost toho scénáře je podle mě fakt po tom roce odstupu opravdu asi nulová. Já jsem teda přemýšlel, jestli bych si to nezahrál jen tak, abych si jako připomněl ten feeling, ale stejně si to je tak silný příběh, že si to furt pamatuješ. A když se o tom bavíš, jak to byly ty lidi, a bavíš se o tom s těma lidma, kteří to hráli, tak se o tom bavíš jako o filmu. To je opravdu to... nechci jako nějak ty hry hanit, protože to je úplně prostě žánr sám o sobě a s nějakýma unikovkama tak se to nedá vůbec srovnávat, protože ty ten příběh mají jenom jakoby nálepku, aby tam něco bylo, ale tady to je primárně o tom příběhu. Takže to je jakoby potíž té hry. Na druhou stranu ten zážitek evidentně to nemá jako srovnání s ničím. A pokud jste třeba velká skupina, klub nebo něco takového a máte možnost si tam koupit tuhle hru s tím, že se složíte i na ty scénáře. Tam se složilo 10 lidí, což jsou 3 skupiny. 3 skupiny, no. Tak to je prostě must have. A jak jako lidi, vlastně teďko jsme se bavili minule o tom, co jsou schopní utratit za peníze, tak jo, tohleto... Ve třech lidech je jako když jdete na film do kina a ten zážitek je, dejme tomu, jeden den hraní a je to jako podobný. A budete z toho mít velký jako zážitek, si myslím. Znovu upozorňuji, není to dětská hra. Tohle není rodinkovka v tom smyslu, že byste si to vytáhli s 8letými, 10letými jako dětmi a to. Tohle to je fakt hra, kterou si chcete užít s dětma, který už třeba něco hráli. A nebo především jako s dospělejma, který si chtějí zahrát. Pravidla jednoduchý, to není problém. Ale ta intenzita toho zážitku jako obrovská. Těším se na to moc. Jako. A doufám, že to tomu Blackfyru jako uspěje, protože tahle hra ty scénáře strašně potřebuje. Je skvělý, že vydali rovnou 2. A doufám, že to bude pokračovat, že vyjdou i další. Zvlášť ty, co oni delegovali, že jo, jeden nějaký byl z sci-fi a druhý ty 80. leta. No, tak jo, takže, ne, a není to všechno ještě, stále to není dneska všechno. Další krabice. Není krabice. Nevím, co on ještě na nás vytáhá. Ne. Já mám furt svůj deskoherní zážitek, který jako bych si... Jo, ty máš ještě deskoherní zážitek. Já jsem si říkal, že k tomu se asi dneska nedostane. Dobrá, tak jo, nehrál jsem Tejíčko 4, nebudu o tom nic říkat. Ne, ty jsi zaujatý, protože jsi to hrál ze specifickou herní skupinou, je to tak? Jo, jsem. Hele, já jsem, tohle je jenom krátká informace, ale myslím si, že to jako bychom asi měli zmínit. Proběhla kampaň na Sorcerer, o kterém jsme se tady zmiňovali. O tom jsme se zmiňovali. A ta kampaň, že jo, doběhla. Nevím, proč je tady Created by Robert Doherty. Oni jsou všude jako autoři. Což teda není vůbec pravda, protože... Ale to je uživatel, jako asi ten Kickstarterový, ne? Ale i, no, to je možný. Jo, ale autor prostě všichni v Čechách víme, že je Peter Scholz, což je teda slovenský. Se podívej na krabici, ani tam není uvedený. Tak to je teda odporný. Teda. Je tam, no, je tam Designed by Peter Scholz, Vid. Já už to tady vidím, Robert. No tak k tomu se nebudu vyjadřovat, ale
To je jedno, no. To je PR. Oni vyráběli, no. Oni dělali spoustu, že jo. Jo, ale tam, no oni dělali Starry Games, jo. Robert. No. A tu. A Epic, dělali Gatheringy, no. Že jo. Mm. Takže jsou známí. No to je mi jako fuk. Každopádně hraje Petera Šolce, který má kolem sebe československý tým, který dělal i grafiku, která je prostě, já se podívám jenom, čeknu, jestli toto sedí. Která je prostě fantastická. Doufám, že jste si všichni našli, že jsem tady na tom videu. No, našel jsem ho, je tam opravdu. Jsem tam, je tam. A to jsem tam proklousal, ani jsem se nesnažil. Ty. Každopádně jsem bude přelo hodně... Famozní stretch goal, jestli vyjedeš nahoru, někdo to vidí. Mm. Ještě dolů trošičku. Tohle, tam ta Maria, nebo jak se jmenuje, Francesca a Cesar. To je úplně úžasné. To je jako ty... No, to tě nenapadne. Ty prostě. Ilustrace jsou úžasný, no. Mm. Stretch goalů se odevřelo sakra hodně. Já jsem se s Peterem během té kampaně asi třikrát psal a on říkal, že nestíhali to kreslit. Prostě zvlášť na konci. Vybrali 392 000 dolarů, což je fakt hodně, když si to přepočtete. A to a na karetku, že jo, je to prostě super úspěch, je to nezavedená značka, je to nová hra, vlastně i relativně to vypadá na nový formát toho spojení toho wargamingu s tím, s karetkou. A jestli možná, že ji tady budeme mít, že Petr až říkal, že možná až to, až se povede hru jakoby vydat, takže nám zkusí dodat, aby jsme to mohli tady pořádně skritizovat, jak my to umíme, že jo. Určitě. My to prostě polaská, rádi ty, my to polaskáme. My se s tím potulíme, jsme nějaký plišový jsme, že jo. Plišový recenze. Já jsem si založil taky kickstartový účet a podpořil jsem Kill the Unicorns. Jo, budeme mít plišovýho prasečího jednorožce. No, jo, tady dostane, Eutanasius dostane kamaráda. Jo, neuvěřitelné. No. Hele, na kolika jsme? Jsme na hodinu 25, já jenom tady čeknu náš scénář, protože já fakt mám pocit, že tam ještě něco bylo. To bylo tam toho hodně, nebyli jsme nic. No ne, bylo toho docela dost, ale ty levné hry. Ono toho bude... Já nevím, jestli to mám zmínit, no... To se dá v rychlosti, že jo? Já nevím, co to... Ta Euphorie, že jo, Euphorie je... Takhle, Blackfire vydal pár her, který jsou podle mě... Na co tam máš obraz teď? Na nás. Jo, OK. Blackfire vydal pár her, který prostě neuspěly jakoby tržně, protože buď byly jako drahý nebo to, ale herně jsou výborný. A on je hodně zlevnil a dají se sehnat za úplně prostě banální prachy. Kort proti cenám dnešních, jako... No. A přitom jsou to jako super hry. O té Euphorii jsme mluvili, ta je podle mě jako fakt OK a za ty peníze je to jako super. Jo, jako je to hratelný, je to fajn a dokládá to i, že já jsem to dohrál teďko. Jsem to hrál po druhý, že jo, po letech, protože to nikdo se mnou nechtěl hrát a hned bych si to dal znovu. Fakt ta hra jakoby je fajn, jo, takže za mě OK, za ty 4-500 je super. Pak Luny Quest je podle mě úplně fantastická, jako to je podle mě nejlepší převedení nápadu z telefonu a tabletu do deskoherní podoby. Funguje to, je to zábavný. Mám připravenou, teďko povezu do Japanu zrovna jednu. A ono k tomu vyšlo snad i rozšířeně. Vyšlo to, taky. No. Ale to nevyšlo, myslím, už česky. To je jenom no, jako no, logicky, když... Úplně nevědla. Ale jsou i na netu ke stažení, který jako borci udělají úplně fantastický desky, kde jako si to vytiskneš a můžeš hrát, protože tam k tomu nic nepotřebuješ jiného než ty desky. Potom Sheriff Nottinghamu, kruto přísná blafovací hra. Prostě, je levnej? Tak nevím, jako jestli je levnej, ale šel taky hodně jako dolů. Jo, za tu původní cenu to bylo hodně jako drsný. To jsme ale... jsme zabírali, tak to bylo takový trochu naše negativum. Že ta cena fakt byla vysoká na to, že to jsou karty. No, ale ta hra je prostě přísná. Si to tady kupoval ten, si to tady u nás kupoval chlapík, který hraje poker. No, vůbec to je jiná cena, teď tady vidím. No, tady to byla kolem litru, že? Jo, kolem nějakých 600.
který hraje pokr a je to jako starší chlápek a žádný deskovky nehraje a oni to vzali, tohle, si to s ním zahrá a on z toho byl úplně jako říkal, to je prostě super, tyjo, to je fakt skvělý a normálně si to pořídili domů, jo, ještě v době, kdy to stálo opravdu ten litr a skvělý. No a pak ještě další, a teď jsem se to zavřel. Ještě maškaráda, že jo? Což je jako výhoda, že ta hra je pro hodně hráčů, v méně hráčích moc nefunguje, ale jednoduchý pravidla a v 6, 7, 8 lidech to funguje jako super. Taky karetka. Taky byla moc drahá, taky se to zlevnilo, takže taky zasobuje za super cenu. Tak já teda doplním taky dvě úplně extra levný a ty jsou normálně fakt v levných knihách. Fakt jo, teďko jo. A stojí 120 korun, není to žádná extra bomba, ale je to Aruba, což je docela známá závodní, ale no říkám, není to. A pak Vzducholodě, což je taková jakási kostkovka od Queen Games. Ta se vyplatí kvůli kostkám minimálně, tam je hodně kostek. A stojí 120 korun, myslím, že víc to nebylo, takže kdybyste si chtěli obří krabici, je fakt jako mohutná. Pelis Pelikánního hnízda dělal představení, protože on si myslím to, takže pokud chcete vědět, co v té hře je. Ale jako my tu máme, zahráli jsme ji, řekli jsme fajn, ale už jsme se k ní nikdy nevrátili. Myslím, že to je obyčejná kostkovka, prostě s jednoduchým ale cena kostek za těch 120 korun je hodně přívětivá, to neseženete, myslím to. Takže tak. No tak jo, tak můžem to uzavřít tvým zážitkem, jestli chceš. Ne, nechci. Nechceš? Tak ne. A mě to za vás zajímalo, protože... A ty jsi tam měl být minulý týden, že jo? Já? No, no s bych to nehrál, ne? Neměl, v sobotu neměl. On měl jenom v pátek. Já vím, ale tak měl tady být, aby to viděl. Já vím to. Ty jsi byl nějaký tak chvíle. Chceš k tomu něco říct, nebo ne? No hrál jsem Twilight Perdu 4. Musím! tak jako Twilight je moje, že jo, hra, to je prostě srdce moje. A hra je. To je Milouši. Miláš, my precious. Ale víme to, no, víme to. Takže konečně jsem dostal šanci si zahrát 4. A jsem rozpačitý. Což je teda děsivý u tebe. Takhle, já bych dopředu avizoval. Tohle není žádná recenze, žádný hodnocení. Tohle je deskoherní zážitek po jednej hře. Jako jo. Ta hra se víceméně neliší od původní trojky. Ty rozdíly tam jsou, ale jsou, když to přeženu, zanedbatelný. Něco tam je trošku jinak, něco tam je prostě upravený, budiš. Nicméně mám z toho strašný zážitek, proč ta skupina byla hra. Ale tak za to může skupina, ne. Asi za to nemůže skupina, můžu za to jít. Protože prostě tejčko je moje láska a oni to nebrali moc seriózně. Jo, takhle, jasně. Prostě dělali blbosti, nedávali pozor, takže Filipe, sorry. Ale ne, prostě je to stále stejná hra, která, my jsme se bavili o tom, že tam není tak, určitě to není pokrok druhá, třetí. Tak. Je to samé co trojka. Když jsi pohlašoval nějaký ty změny, které budou, tak si jich nahlásil docela dost. Jo, třetím. Ale fakt to jsou jako drobnosti. Třeba jako OK, technologie se vyvíjí jinak. Jiný strom je. No. Což ve výsledku já nevím, já jsem to nějak moc nepoznal. Protože prostě proč jsem se jel nějaký technologie, co jsem chtěl, OK, nebyla to zrovna tahle. Jo. Na druhou stranu, když jsem prostě nějakou chtěl konkrétně, tak ta cesta k ní byla přímočará, jednoduchá. Když máš nějakou tech, co vyloženě chceš, tak musíš složitě řešit zjednodušení. Ale jako pro hru nějak moc výrazný není. Jo, jasně, je tam překopaná ekonomika totálně, protože ceny to jako nedá srovnávat. Ale cíl hry je stejný, stále 10 bodů, stále tam jsou hodně podobné úkoly. Stále je to úplně stejný mechanismus. Takže já jsem i jako hodně váhal, když se tady na některých českých e-shopech objevilo pár kusů, jestli si ji objednat. Ale myslím, že zatím dokud nebude nějaká expanze, tak to nemá cenu, protože tam chybí mi věci, co jsou teď ve trojkách, případně ve trojce s rozšířením, které tady nejsou a už jenom základní prostě, že planety neutrální, dáš tam jednu jednotku a obsadíš to a nejsou tam žádný jako žetonky s událostma, co se děje.
Což tu hru na jednu stranu zrychluje, prostě ano, úvodní expanze je prostě místo 60 minut, je to na 30 minut, že jo, prostě jedna loď, dvě jednotky, mám dvě planety, že jo, tož ve trojce si nedovolíš, protože tě vykosí. Ale jako jo, ta hra bude fajn, protože jo, nahradí trojku, to se jako asi nedá. Časem 100%. Protože prostě trojka přestane být podporovaná, je blbost, už není, ale, že jo, jako... není, že jo, ale prostě ta čtyřka je to samý. No jako můj pohled na to je ten, že pro nás, já naprosto v klidu jako zatím zůstám u trojky, dám si trojku problém. A nebudu se jako čtyřku nějak jí řešit, dokud prostě nevyjdou expanze. Pro lidi, který se s tím ještě nesetkali, tak naprosto v klidu, že jo, můžou koupit, počkat na čtyřku anglickou, anebo ještě líp ty, co neumí anglicky, tak si pořídí prostě český. Já si počkám prostě na českou. No. A hlavně česká má víc už s těma opravama, že jo, ono těch oprav tam bude. Drobný, ale jako co víme, no, tak je to, jako... A tak jo, je to fajn. Jako. Takže já si myslím, že pořád pro naší skupinu má smysl naučit to lidi, kteří si to chtějí zkusit s tou trojkou. To je zrovna třeba, co si myslím, co by mi tam chybělo, a on to zmiňoval Pagy, který to s tebou hrál, prostě je tam málo technologií, že jo? Je tam málo všeho. To je jako hrát Battlestar Galacticu základ. Prostě to už jakmile máš takovýhle balíček techů, tak už se ti nechce hrát jenom s pár kartama, že jo? Teď k tomu přijdeš, koukáš na to a říkáš si, tohle je celý balíček jako technologií prostě. Kde jsou tanky? No, takže... Jako je vidět, že tam se snažil tu hru udělat víc interaktivní mezi hráčema. Možná to bylo tím Filipem, který jako se snažil, protože tam jako jsou oficiální pravidla pro vyjednávání a jako výměny věcí. Což ve trojice bylo vágně, nebo vágně, prostě dostatečně. Prostě, že jo, můžete si dávat trade goody, můžete si, že jo, prostě... Co chceš, ne? Co chceš. Tady jsou proto jako nějaký specifický pravidla. Aha. I omezení. Pak je říkal, že tě s tím Filip furt obtěžuje. No, a on měl právě hakany, že jo, který mají na to bonusy, prostě, že můžou víc toho dělat. Takže on prostě na začátku až do svého tahu, protože je to jako nová akce, se všema začal bavit. Hele, nechcete si vyměnit tohle, protože proč mi to potřeba vyměnit? Já teď nepotřebuji ty peníze, že jo, tak proč bych to měl řešit? No, protože já můžu, jo, a jako třeba... Jo, jako já nevím, jestli to jako Filip hrál až moc, jako přehnaně tuhle ten styl. Nebo jestli jako i to byl záměr, protože že jo, jak se hraje tajíčko. Přemýšlíš, odehraješ svůj tah, případně s někým interaguješ typu uhni mi, nebo jde bojovat. A tady jako se očividně snaží víc prostě, že jo, můžeš obchodovat nebo měnit věci pouze s hráčem, se kterým soucítíš na mapě. Fakt? Jo. Takže já se s tebou nemůžu domluvit na druhé straně galaxie, že prostě zaútoč na ně, já ti dám tohle. Jako, můžem se domluvit, ale já ti fakticky ty žetonky, ty peníze nemůžu dát. Až přiveď. Až se zbem u sebe. Tam jsou nějaký zboží, který ty vlastně nemůžeš použít, musíš to vychangeovat. Tak, že? Přesně tak, ty vlastně při obchodu nedostaneš peníze, ale dostaneš komodity, které pro tebe jsou nic, ale ty je můžeš dát jinému hráči a ten jako pro ně to jsou trade goody. A zase opačně, když nějaký jiný hráč dělá komodity, které pro ně jsou k něčemu, tak tobě jsou trade goody. Že ta hra tě jako nutí k tomu obchodu. Tak. To chce zahrát, no, to se nedá soudit jako bez, dokud jako nebudeme mít těch her nahraných nějaký množství. No, já říkám, jako mě to ani nelákalo to hrát právě, vy jste do toho byli, podle mě, vy jste trošku taky do toho byli jako extrémně nadšený a možná, že já i to... Já strašně jako... moc, že jo, pak i taky, s tím, že vlastně ty zbylí hráči nikdy nehráli ani Twilight 3. No to bylo navíc děsivý, no, jako, že vy jste si tu hru chtěli pořádně vyzkoušet a hráli jste to, oni ty první hry nebývají nikdy úplně pro ty zkušený hráče s těma nováčkama úplně... Totální defi, jako, a někdy i pro ty nováčky, když si vzpomenu na který ty výsmahy. No, je, nováček to... vyhrál. A jak dlouho to trvalo? Tak on je asi to, ne, Filip instruoval před hrou. S Oskarem nic neuzavírejte, Oskara vždycky posírejte, ano. Asi tak, jak to vyhraje. To jsou pravidla pro všechny. Ale, Filip 10 dorazil, to už mi volal nebo psal, že kde jsou všichni, že tady stojí před kavenou a nikde nikdo. Já jsem tu byl, nezazvonil. No. Víte, s jakýma lidma... Já nevím, já jsem dorazil nějak po 11. v půl 12. to ještě to vysvětlo pravidla, takže jestli kolem 12. jsme začali... Ne, až po 12. půl 1. asi půl jste začali hrát.
Končili v 7, to je asi. Před 8, no, nebo v 8 jsem byl doma. No, strašně únavný, odcházeli úplně vyřízení. A já jsem pak už neměl sílu ani na nic, jo, tady se hrálo do noci, prostě. A já jsem neměl sílu, prostě já jsem odešel domů a... A když ty máš teďko takový slabší výkonnostní období. Tak jsem zbytečný. Jo, jo, je to tak. Je zbytečný. No tak jo, tak vše? Já, ty nic nehraješ, takže ty nám nic neřekneš. Já jsem hrál Euforii pustinu, to jsem si tady... Můžeš si tady zahrát. Kužel ty. Já tak jsem hrál třeba Scythe. No to jsme hráli. Ale to bych asi... Ne, to vůbec nebudem vytahovat, jenom jakože jsem... Něco jsem přeci jenom hrál. Tak jo. Scythe teda mimochodem na mě taky působí dost apokalypticky. Ale ten už jsem se brát jako nechtěl, zvláště. Protože to už jsem si říkal, že to už by bylo moc. Jako to je ta alternativní historie, jako, ale taky ty mechové prostě, všechno to sci-fi inklinuje k tomu postapu. Překvapivý je, že mě teď bavil úplně nejvíc a většinu lidí, co jsme hrali, jak moc nebavil. Tak. Já byl zase tohle v prdeli. No, jasně tak moc. teda, na tom bylo spodobně. Já teda, abych shrnul svoje hraní Scythe, tak mě na něm nejvíc bavilo potom zahrát si Přinesi svou knihu. To bylo jako epický. To jsem taky hrál vlastně. No. To na tom Scythe bylo posledním fakt nejlepší. Škoda, že jsi nezůstal. O který bychom mohli příště třeba promluvit. Jako, no. Tak jo. Takže děkujeme všem, kteří nás koukali. Dneska tam bylo výrazně víc lidí než obvykle. Takže no proč fakt... to jsem byl ohlášený já, že jo? Hlavně se to ohlásil už... Dneska? Včera? Dneska. Já nevím, dneska. Bo dva víc než obvykle, ale normálně nula. To jsou moje dva. Jsou ty dva. Můj tablet a můj mobil. Jo, a ještě mám vlastně jednu věc, kterou jsem se chtěl, toho jsem napsal scénáře. Mně se na to, no ale tohle je pro nás docela možná důležitý, mě se na to ptal, myslím Petr zrovna. Jestli jakoby nemáme Patreon, nebo jak se to jmenuje, nebo Patreon. No. Aby nás podporovali. No já jako o tom furt přemýšlím, on mě od toho někdo zrazuje, někdo mi říká, že to mám udělat to, já nevím. Tak by mě docela zajímalo, co si jako diváci o tom myslí, jestli to má vůbec jako nějaký smysl investovat pro mě do toho čas. Jako byly by fajn, já bych třeba bral nový stativ, protože my tady furt máme trošku takový... Někdy bys měl udělat fotku tohodle, jako co vidíme my, když... No, jsme dělali asi, jako... Ale není to zase taková krize, abych jako to, tak... Nevím. Pokud na to máte nějaký názor, jestli má smysl dělat nějaký jednorázovou jako vybírání, nebo jestli má smysl jakoby zařizovat nějaký ten Patreon, prostě, že by to nějakou jakoby financi přineslo, tak by to bylo fajn. Na druhou stranu, já asi v tomhle případě moc neplánuju, že bych jako dělal nějaký velký akce typu prostě jo, teď sbíráme na stativ nebo tak, protože já prostě pořizuju, co je v daný moment jako potřeba. A abych si přidělal, ono tohle to zabere dost času, který je teda pro mě fakt skvělý. Já jsem se dneska strašně těšil na natáčení, já nevím jak vy, teda, ale já jo. Ale nechci si to jakoby jak stěžovat nějakýma byrokratickýma úkonama a tak dál, s tím, že bych jako trávil čas tím, že budu psát nějaký každý týden informační maily, teď jsme vybrali tolik a používám to na tohle. Jako myslím si, že je na férovku jako dobrý říct. Prostě ty peníze by se hodily. Peníze jsou fajn. No, asi tak, jako no. Tak jako hele, zahučilo do toho 70 až 100 tisíc zatím, jako vrátilo se 200 na reklamách z YouTube. Tak jako myslím si, že OK. Už se to ale jako... Už se jo, překlápí. No. To ještě úplně ne. Cíl ale... splněn na 0,6%. Ne, tak jako je jasný, že já na tu kanonovskou C100 potřebuji nějaké peníze vydělat, jo. Ne, hele, když nám napíšete komenty, budeme rádi i k tomu pořadu, když nás vylikujete tam někde dole, tak to bude taky fajn, když nějak zmanipulujete další odběratele, bude to prima, a za týden se tady zase uvidíme. Já. Ty ne, ten už tady zase dlouho nebude. Já pozdrav svoje fanoušky. Pozdrav mý fanoušci. Pozdrav jednoho svého fanoušku. Můj milovaný fanoušek, děkuji ti. Nevím, kdo jsi, ale děkuji ti. A pokud byste mě někdo chtěl vidět častěji, tak jim to napište. Ne, tak přijďte do kamenu a Oskar si s vámi zahraje a zjistíte, jak je to hrozný hovaďák. Určitě.
A ještě vlastně furt přemýšlíme, to já jsem si zase vzpomněl. Já furt jako důmám, já jsem si to chtěl taky jako nějak detailně probrat, jestli opravdu teda nespácháme nějakou tu Jupecastí special jako akci. Prostě. Jupecast Live pro lidi. No, jako live, nevím, ale... Ale nějaká menší místnost, ne? Bylo by to jako asi spíš menší, víc hardcore, jako. Hmm. Ne, menší místnost ne, tak jako, aby se tam dalo se. Teď se tady co, mluvilo o nějakém, jo, o tom červeném hrádku. No, ještě, ono je to jako tělocvično, tak já jsem takový, ale mají tam, jako, není to drahý, je tam super zázemí, jako prostě v podstatě za relativně malý peníze je tam, tam plná je penze, jo, dobré, fakt ne? Za super. Je tam i vlastně k té tělocvičně je přidaný, jako přidaný prostor, kde je bar, a normálně lavice, taková hospůdka, privátní, neveřejná jenom pro ty lidi, takže se dá prostě pít tam, dá se tam narazit cud, všechno. Jídlo přinesou, odnesou špinavý nádobí, umejou, je to všechno v cemě. Když se ožeru, tak mě umejou. A na spaní jsou tam ty velký šatny, jakoby dvě asi a nějaký menší, kde se dá spát. Takže jediný, z čeho mám trošku obavy, jestli jakoby celý ten jeden velký prostor, jo, a mají tam stoly a židle. Jo, strašně stolů a židlí. A jediný, z čeho je trošku moje obava, jestli jsme schopní jako třeba ve 40 lidech to realizovat, jakoby, že se hraje v jednom prostoru. Jo, ale říkali kluci, že jste měli taky strach, my tam měli wargamingový turnaj. A prej to nebylo tak hrozný, on tam je jako veliký závěs, ale tím se to možná jakoby tlouklo ten zvuk, že se to tolik nerozlíhalo. No. Ale je fakt, že oni o toho wargamingu možná neřvou tolik jako my u těch deskovek. No. Zvláště, že jsme většinou potichu. A je to blízko tady odsaď, jo, takže jako dovezení no, všeho je jako... Ne, myslím jako dovést hry a tak, jakože to není velkolepá akce, no. Tak taky můžete napsat, jestli byste vůbec někdo, kdyby jsme dělali nějakou takovouhle special edition prostě na hraní víkendový, že aby se zahrály i velký hry. Jinak tak... Horšák asi by vlastně taky fungoval, kdyby... Ty jo, ten jsem si říkal, že ten už asi by nebyl úplně tak možná optimální. No, pro menší skupinu. Pro menší skupinu. Máme nějaký, takhle, máme nějaký možnosti prostě, kde to realizovat a... Asi taky by záleženo častěji, že jo. No, tak nám když tak třeba taky napište, jestli vůbec jako byste se s náma chtěli potkat naživo a jestli bys... I s Oskarem. Určitě, hlavně. No, no takže tak. Ale takhle hlavně, počkej, podle mě... Počkej, ale hlavní atrakce, Tichý Pagy. No ale vždycky. Ale podle mě to má i další věc, že, jo, že ten Míra třeba přijel, protože on říká, že má nějaký lidi, ale nemá úplně jako pravidelný lidi na hraní. A já jsem jako dumal o tom, že by se to dalo, teďko nám padá stream teda, ale že by se to dalo vymyslet, už jsem dostal nějaký nápady, že by se to dalo vymyslet tak, aby i lidi, kteří přijedou sami, tak vlastně se nemuseli bát, že si nezahrajou. Jo, že jsem říkal, že by tam mohly být už dopředu domluvený prostě stoly, kde by si člověk napsal, chci hrát u toho stolu tuhle hru, to je, není můj výmysl, ale inspirace odinut zbraná nějaký deskoherny, s tím, že i my bychom tam mohli částečně fungovat tak, že bychom jako si nehráli spolu, ale právě aby ty lidi, protože je fakt, že třeba ten Míra přijel sám a že stačí toho člověka vzít do té skupiny a ne, seznámit, takže i v tomhle by to bylo dobrý, že by člověk potkal třeba nový lidi na hraní. No. Tak. Můžeš jako na svatbě udělat cedulky na stole. A ne, tak já to nemyslím nějak, jako, že bych to chtěl mít jako extra organizovaný, ale jasně, vím, že jsou lidi, kteří mají problém třeba sehnat lidi a že s tím bývá i v těch, jak jsme jezdili, jak jezdíte teď do těch Beskyd, takže vlastně už i vy jste uzavřená skupina a když pak třeba vypadneš, protože spíš nebo něco, nebo bydlíš v jiném baráku daleko a přijdeš pozdě, tak je těžký jako se zapojit do těch uzavřených skupin, že jo, jako ty lidi pak už to mají domluvený, ani třeba nechtějí, že jo, nebo někdy ty deskovkáři jsou i takový, že mají strach, že jo, z těch jiných lidí. Tak... Cizí lidi jsou špatní lidi. Někdy to nesedne, někdy. Tak nám napište. Tak co ještě, Leš? Nevím, to je fakt... To si vzpomínáš, že to vypneš. To nevadí, příští týden je zase můžu zahltit. Hele, máme tady krásný hodinu, 47 dílů, už jsme dlouho neměli. To je krásný. No takže, my se s vámi možná loučíme, pokud si teď právě Aleš nespomene na to, co chtěl říct. Ne. Nespomene.
No, tak jo. Tak ahoj. Čau.